vítám tady naše milé kolegy z firmy RSJ, kteří přišli popovídat něco o tom, co ta firma dělá v našeho oboru zajímavé oblasti, a to je speciální vysoce výkonné aplikace, která je potřeba ladit vzhledem k architektuře počítačů, neúplně standardní nasazení, čili ale ta oblast je sama o sobě zajímavá, algoritmické obchodování, netriviální asi problémy, NP těžké možná obvykle. To určitě těžké, ne? Takže máte slovo, pánové. Dobře, děkuju. Moje jméno je Michal Šaňák, kolega Martin Dukáček, přišli jsme za vámi. Už pan děkan předeslal ze společnosti RSJ, kde se zabýváme algoritmickým obchodováním. A přišli jsme vám ukázat, co to algoritmické obchodování je a proč je to z hlediska technického zajímavé. K tomu, aby jsme se dopracovali, k tomu, proč je to technicky zajímavý, tak vás nejdřív budu muset provést tím, jakým způsobem fungují burzy, jak se na burzách obchoduje, a teprve potom se budeme moct dostat k tomu, co je to vlastně algoritmické obchodování, kdo to dělá, proč to dělá, jakým způsobem to dělá. A pak vlastně až úplně nakonec se dostaneme k tomu, co dělá RSJ a jak to dělá RSJ. Je to takový trošku jako zinvertovaný, ale máme vyzkoušeno, že to funguje dobře. Ještě se vrátím na ten úvodní slide, abyste pochopili vlastně, co jsme my dva zač. Martin má na starosti u nás vývoj těch algoritmických systémů. Dříve si říkal head developer, jako vedoucí developerů. A teď bych spíš řekl, že více sedí to Head of Algo Systems Development, protože ta jeho role, a on to potom i vlastně bude komentovat v jeho části, přesahuje jenom řeknu, nějakou developerskou pozici, ale přesahuje do analýzy a přesahuje i do toho vlastně samotného obchodování. Já mám ve zvyku svoji pozici označovat jako CIO nebo CTO, což je Chief Information Officer nebo Chief Technology Officer. Znamená to, že mám prostě na starosti všechny technologie, které v RSJ používáme. Taková je naše kvalifikace. Toto se tedy od nás dneska dozvíte. Nejdřív vám řekneme, jak dnes fungují burzy, a začneme tím, jak ty burzy nefungují. Potom si řekneme, co je algoritmické obchodování a co je, tam je ta zkratka HFT, to je zkratka pro High Frequency Trading. To je takový docela populární termín dneska, populární z toho důvodu, že to HFT se chce hodně regulovat. Tak my vám ukážeme, co toto HFT vlastně je. No a potom už se dostaneme k tomu, jaké technologie se pro algoritmické obchodování a pro speciálně high frequency trading používají. To už vlastně bude okamžik, kdy já předám slovo Martinovi, poté co vás provedu těmi prvními dvěma částmi. No a Martin se pak, jak jsem říkal, podívá na ty technologie a podívá se, jak to z hlediska technologií děláme v RSJ. Shodli jsme se s Martinem, že jsme byli rádi, kdyby to bylo ten průběh co nejotevřenější. My ty informace odprezentujeme ve stručnosti spíše, nebudeme zabíhat moc velkých detailů a doufáme a věříme, že se rozkloní nějaká debata na konci, protože těch témat je určitě zajímavý spousty a uvidíme, co vás zaujme a o čem se budete chtít potom bavit. Jinak byli jsme domluveni, teď jsem zaskočený, když jsme byli domluveni tady s kolegama z RSJ, že když já začnu mluvit, tak oni začnou tleskat. Nevím, co se stalo, ale tak na konci, jo? A říkám, až tam bude ten slide děkujeme, tak to je mluvit. Tak, můžeme se do toho pustit, ne? Když se podíváme, jak dneska fungují burzy, nebo jak dneska vypadají burzy. Když se podíváte na ten obrázek, který tam máte, na který já jako nedohlédnu, tak v pozadí je něco, čemu se říká obchodovací parket, a tam běhají chlapíci v různých vestách, a různě na sebe pokřikují na sebe něco v tom smyslu, jako já chci koupit tohle, já chci prodat tohle, já ti to dám za tolik, dobrý, udělali jsme odchod. A ty vesty, ty jejich barvy rozlišují, co každý ten chlapík dělá, nebo jaký instrument ten chlapík obchoduje.
A ještě je tam vpravo dole taková fotka, jak vlastně tenhle ten parket vypadá zvenku. Jo, že přijdete k nějaký, že jo, Wall Street, typicky přijdete k nějaký honosný budově, kde vysí americká vlajka a vevnitř jsou takovýhle, je takovýhle mumie. Takhle vlastně burza dneska nefunguje a nevypadá, to je nějaká iluze. Takhle taky nevypadá, ale tenhle ten obrázek to mám z toho důvodu, abych vám přiblížil, na co vůbec burza je. Když bych to hodně zjednodušil, tak burza je vlastně takový tržiště. A na tržiště přichází lidi, kteří chtějí něco prodat a kteří chtějí něco nakoupit. Ty, co chtějí něco nakoupit, tak si na tom tržišti založí stánky a pak tam, představte si třeba já nebo Holešovickou tržnici, a pak tam chodí ti lidi, co chtějí prodat. Ti, co chtějí prodat, a ti, co chtějí něco nakoupit, tak tam přijdou a ty stánky si obchází a vyberou si, co se jim nejvíc líbí. A mají to vlastně docela komplikované, protože když přijdu na Holešovickou tržnici a chci si koupit třeba jahody, tak musím obejít všechny ty Vietnamce a zjistit, kdo tam má ty jahody nejkvalitnější a nejlevnější. A když to zjistím, tak si je teda potom můžu koupit. A burza v moderním pojetí dělá to, že ten nákup a prodej nějakým způsobem systematizuje a zjednodušuje. Když přejdu na další slide, tak promiňte, ještě jsem nezmínil, že ona ta prezentace je celá napsaná v angličtině, ale předpokládám, že jako zvládáte, ale mluvit teda budeme česky, to jste už asi nemluvíte anglicky, takže by vám nedošlo, že mluvím česky. Že? Já taky ne. Takže hlavní roli té burzy dneska v moderním pojetí je vlastně zorganizovat ten chaos, který probíhá při nákupu a prodeji. Ta burza pomáhá těm, co chtějí něco prodat, a těm, co chtějí něco koupit, se vzájemně potkat. Pomáhá realizovat ty obchodní příležitosti, jak tam mám napsáno. Dělá to tak, že ona vlastně si eviduje nějaký seznam těch, co chtějí něco nakoupit, s tím, že si eviduje, kdo chce co nakoupit a za kolik chce co nakoupit, a na druhé straně si eviduje seznam lidí, kteří chtějí něco prodat, co a za kolik. A když vidí, že existuje někdo, kdo chce něco koupit a je kompatibilní s někým jiným, kdo chce něco prodat, tak těm dvěma to oznámí a ti dva spolu učiní obchod. To je ta hlavní role burzy. Představte si to tak, že byste došli na Holešovickou tržnici a místo toho, že se pustíte rovnou mezi ty stánkaře, tak tam prostě bude nějaká vrátnice. No, vrátně ho řekne okýnko a vy řeknete, já chci koupit jahody. On řekne, jaký, že jo, tak chci koupit prostě nějaké takhle velký jahody. Přesně zadefinujete ten produkt, s kterým chcete obchodovat a co chcete dělat, že ho chcete koupit. Vrátně se zeptá, máš nějaký limit na cenu, kolik chceš maximálně platit? Řeknu 20 korun za kilo. Řekne, dobrý moment. Pak zavře okýnko. Tím pádem jako se nic nestalo, nenašel nikoho, kdo by byl ochoten za tuto cenu ty jahody prodávat. A nebo taky řekne, dobrý, tak a dokonce je to tak, že on by vám ani neřekl, že tam, jako, on by vám ani nepřivedl toho prodávajícího, ale on by vám rovnou takhle vystrčil ten kelímek s těma jahodama a řekl by, dej mi 20. Takhle by to proběhlo. A on by na pozadí udělal to, že by se podíval na ten svůj seznam lidí, kteří chtějí něco prodávat, a zařídil by pro vás ten nákup z vašeho pohledu tak, že by to proběhlo co nejlevněji. On by našel všechny nabídky, které na té burze jsou, který odpovídají tomu vašemu cenovému limitu 20 korun za kilo, vzal by tu nejlepší nabídku, tu nejlevnější pro vás, a tu by pro vás zrealizoval, pokud ji tam teda najde. Pokud taková nabídka tam v ten okamžik není, tak by řekl, sorry, prostě obchod nemůže proběhnout, a ještě by se teda zeptal, chceš, abych si tenhle ten tvůj nákupní záměr zapamatoval a abych si to tady uložil, aby když někdo přijde a bude chtít prodat, tak abych ho mohl za tebou dovíst? A vy řeknete buď ano, a v tom okamžiku teda on si vás zapíše a máte tam nějaký jakože aktivní pokyn, se tomu říká na té burze, a nebo řeknete ne, já už jako nechci a nic se dál nestane, prostě on si vás škrtne a nic se dál neděje. To je to, co se děje na pozadí, když ta burza vlastně vám pomáhá obchodovat. Ona pomáhá také v tom, že
ty produkty, které se tam obchodují, tak jsou standardizované, aby se dalo dobře porovnávat, že jo, ty jednotlivé ceny, které kdo nabízí, tak je jasně ráno, s čím se obchoduje, že prostě jahoda je takhle velká, že má mít takovou a takovou sladkost, takovou barvu a tak dále. Co ještě burza dělá, co tam na tom slajdu je vidět, to mitigate credit risk, tak to je jenom vznešený název pro to, že vy ten obchod, ten nákup a prodej neprovedete přímo s tou protistranou. Řeknu tady, kdybychom se s kolegou domluvili, že on mi prodá jahody, tak já mu musím potom dát ty peníze. A neděje se to takhle napřímo, ale tady mezi nás by si vstoupila takhle ta burza. Já bych to koupil od burzy, dal bych burze ty peníze a on by to prodal burze a od burzy by dostal ty peníze. A jeden z efektů, který to přinese, je, že on nečelí tomu riziku, že já mu nezaplatím. Protože burza má se mnou nějaký dobrý uzavřený smlouvy a bere si ode mne předem nějaký zálohy na to, aby bylo prostě jistý, že já ji vždycky zaplatím a že budu moct dostat tomu svému závazku. A naopak má zase smlouvy tady s Martinem, že z něho vždycky s proměnutím vymlátí ty jahody. Prostě. Jo? Takže a tomu se říká kreditní riziko. Když dvě protistrany spolu uzavřou nějaký obchod, tak to riziko, že jedna z nich ty podmínky nedodrží a vykašle se na to v uvozovkách, tak to je kreditní riziko a to je to, co ta burza nějak eliminuje. A ještě je tam jedna zajímavá vlastnost, že při tomhle tom způsobu obchodování dochází taky k anonymizaci těch účastníků. Čili Martin prodává jahody, ale neví, že si je kupuju já. Ono může někdy to být tak, že když víte, kdo od vás třeba chce koupit, nebo kdo vám chce prodat, tak třeba můžete vědět, v jaké situaci se zrovna nachází a to by pro něj nebo pro vás mohlo být výhodné nebo nevýhodné. Prostě když vím, že mi dojde nějaký plantážník, že chce prodat jahody, tak a třeba vím, že jich má zrovna hodně, jsem si to přečet v novinách, tak bych to mohl nějak jako využít nebo zneužít v jeho neprospěch. Tak ta burza ho zanonymizuje a vlastně já nevím pořádně s kým obchodu. Tak pochytám ten schematický obrázek, který teda zachycuje, že ta burza je nějaký místo, kde se obchodují různý produkty, jabka, hrušky, banány a obchodují a s tou burzou komunikují vlastně různé protistrany, což je tam znázorněno těmi panáčky a šipkami. Jdu dál. Už se trošku posunu techničtěji, aby vás to nenudilo. Z pohledu datových toků, které se odehrávají, je uprostřed všeho ta burza, která si udržuje to, čemu říkáme central order book. To jsou ty seznamy těch, kdo chce co dělat, kdo chce nakupovat, kdo chce prodávat. Tomu se říká centrální objednávková kniha, jako kdyby si to tam ten vrátný psal fakt do nějaký knížky. Směrem do té burzy jde takovej datový tok, že ti jednotliví participanti říkají té burze, co chtějí udělat. Chci nakoupit nebo chci prodat. Když burze řeknu, že chci nakoupit nebo že chci prodat, tak se tomu říká pokyn, v angličtině order. Takže já jako si já té burze dopravím nějaký svůj pokyn, dopravím jí order. Je tam napsáno, že tenhle datový tok jde směrem od tradera té burze. A ta burza taky dělá to, že ten vrátnej si tam tu svoji knihu jenom tak nešmudlá a není to jeho privátní kniha, ale on tu knihu v podstatě jakoby pouští na nějaký projektor, že to všichni vidí, co se na té burze děje. Všichni vidí, že někdo přišel a chce něco nakoupit, že někdo jiný přišel a chce něco prodat, samozřejmě ona to anonymizuje. A tak dochází k tomu, že směrem z burzy je další datový tok, kdy směrem ke všem jdou teda informace dvojího typu, jednak ty order book updates, což jsou ty změny záznamů v té objednávkové knize, které si dělá burza. A zároveň, když proběhne nějaký obchod, tak burza zase všem dá vědět, že proběhl obchod. Ona neřekne, že třeba proběhl obchod mezi stranou A a B přímo, neřekne, že jsem se zúčastnil já a Martin, ale řekne, že tam prostě proběhl obchod, že došlo k nákupu a prodeji 10 kg jahod za 20 korun za kilogram. To se všichni dozví. Ta burza není
chlapík v kukani s knížkou, o který si píše fixkou. A je to samozřejmě samotný ten chlapík v té kukani, tomu se říká matching engine, což je jako teda nějaký, jak to říct, stroj na párování těch jednotlivých objednávek. A není to nic jiného než obyčejná softwarová aplikace, do které chodí informace, kdo chce co nakoupit a co prodat. Ona si udržuje nějaké svoje listy a v těch listech vyhledává ty obchodní příležitosti. A když lze zrealizovat obchod, tak teda jako, že oznámí to těm stranám, který ten obchod zrealizovali, a zároveň to oznámí všem ostatním. Znamená, matching engine se skládá z toho, že si udržuje nějaký ten central order book, tu objednávkovou knihu, distribuuje ta data a dneska na těch moderních burzách je to tak, že ta burza se snaží vypořádat vlastně ten váš pokyn, ten order, nějak ho zpracovat za krátkou dobu. A dneska takovým jako performance benchmarkem je, že ta burza vám odpoví, dejme tomu, pod 100 mikrosekund. To znamená, jako, že když přijdu do té holešovské tržnice, otevřu okýnko a řeknu, nehody, za kolik, za 10, nemám. Tak tohle je jako 100 mikrosekund. No. Důležité je, že ta burza samozřejmě chce, aby na ní obchodovalo co nejvíc lidí, protože ona z toho má peníze. Ona si za to jsem neřekl, to jsem myslel, že je jako jasný, že ona má peníze z každého proběhlého obchodu. Ona prostě se snaží jako usnadňovat to obchodování a jejím biznesem je, že z každého obchodu si bere nějaký poplatek. Tak protože chce, aby tam obchodovalo co nejvíc lidí, tak samozřejmě ona, ta softwarová aplikace má dobře zadefinované vstupní a výstupní interfejsy, aby se každému s tím dobře dělalo. To celé, ta softwarová aplikace, protože musí být rychlá, tak běží samozřejmě na nějakém výkonném hardwareu. Nejenom ten hardware, na kterém běží ten samotný matching engine, je důležitý. Důležitá je i ta síťová infrastruktura okolo té burzy, protože si to představte tak, že je burza a k ní je připojeno klidně třeba desítky tisíc lidí a burza musí být schopná přijímat ta data od těch lidí a distribuovat ta data těm lidem. Takže síťové technologie jsou tam samozřejmě klíčová věc. Ty jednotliví účastníci se k těm burzám připojují většinou tak, že jsou to redundantní připojení nebo resilientní, kdy se natáhnou k burze dva dráty a buď to připojení funguje jako live, to znamená, že jako na obou těch drátech tečou stejná data, anebo se tam používá nějaký pokročilý dynamický rotovací protokol, který dělá to, že když jedna ta linka umře, tak zaktivuje tu druhou. Co je zajímavé, z hlediska těch datových toků, jak jsme si je tam kreslili, tak to, co jde směrem ven z burzy, tomu se říká price feed, nějaký tok cen, který jde ven z té burzy. Na to se technologicky používá nejčastěji multicast, kdy burza odesílá UDP datagramy na multicastové IP adresy a ti, kdo chtějí ta data přijímat, tak se přihlašují do těch příslušných multicastových skupin. Spolehlivost těch dat je zajištěna tak, že se ta data odesílají vlastně dvakrát a minimalizuje se pravděpodobnost, že dojde k výpadku. Ten počet zpráv, které z té burzy proudí, nebo mohou být desítky až stovky tisíc zpráv za sekundu. To zase teda se vracíme k tomu, že ta burza musí být schopná tohle nějak jako zvládat. Ty zprávy jsou chytře enkodované, tak aby byly co nejkratší. A setkáváme se s tím, že na tom price feedu existují jak situace, kdy burza si udělá svůj proprietární protokol pro ten payload, který je v tom UDP datagramu, ale jsou i standardizované, jako průmyslově standardizované protokoly. Každá burza si to dělá v podstatě posud. Někdo si vybere standard, někdo si nevybere standard. A potom, když chcete obchodovat na více burzách, tak ve finále to dopadá tak, že jako každá burza má svoje rozhraní a musíte pro něj implementit. Co
Co se týče toho orders feedu, což je ten směr do burzy, to znamená, říkám tomu chlapíkovi koukání, co chci udělat, tak tam to spojení mezi burzou a tím účastníkem je samozřejmě privátní, takže tam se používá klasický TCP/IP spojení, TCP spojení, kde zase, když se to zagreguje, tak těch příchozích zpráv směrem do burzy jsou 10 000 až 100 000 za sekundu, s tím, že od jednotlivých účastníků ta frekvence se liší. Někdo pošle pokyn jednou za den a někdo pošle pokyn jednou za milisekundu třeba. Zase používají se jak proprietární, tak standardizované protokoly. A tady je možná ještě jedna zajímavá věc ke zmínění, že burza nasazuje různé ochrany pro to, aby když by se třeba někdo na nějaký ten účastník v úzokách zbláznil a začal jí tam bombardovat nějakým hrozným množstvím pokynů, tak aby to ustála. Tak to jsou ty throttles and limits. Takže ve finále ta burza dneska vypadá takhle, že uprostřed je nějaký velký počítač a k tomu počítači se vlastně zase připojují jiný počítače. Někdy je to tak, že ty tradeři, kteří tam obchodují, jsou sami počítače a někdy je to tak, že jsou to lidi, ale ty lidi zase sedí u počítače a ve finále je to vždycky o tom, že je nějaký počítač připojený k burze. Tak jsme tam měli ten obrázek, že jsou tam ty chlapíci v těch vestách, pokřikují na sebe a zvenku to vypadá jako nádherná honosná budova s americkou vlajkou. Tak to není. Takováhle je realita. Burza vevnitř vypadá takhle a zvenku vypadá jako obyčejné datové centrum. Na burze, pojďme se podívat, kdo tam vlastně obchoduje, jaké motivy ti jednotliví hráči mají. My rozlišujeme takové dvě základní kategorie těch účastníků burzovního obchodování. Jedni jsou dlouhodobí investoři nebo obchodníci, kteří si potřebují zajistit nějaká rizika. Ty na tu burzu přijdou s tím, že mají nějaký fundamentální důvod, proč si něco koupit. Třeba chci si koupit tuhle akci, protože si myslím, že je to dobrá investice, že její hodnota poroste. Nebo chci prodat tuhle akci, protože si myslím, že je nadhodnocená a že její cena klesne dolů. Nebudu uvádět další příklady. Ta druhá skupina je spekulanti. To slovo má negativní konotaci. Když slyšíte spekulant, tak si řeknete, to je nějaký někdo zlej. Spekulanti nejsou zlí, spekulanti jsou hodní. Spekulanti dělají to, že na těch trzích vytváří efektivitu. Spekulanti se snaží co nejlépe odhadnout správnou cenu těch jednotlivých produktů, které se na burze obchodují a většinou se svými penězi a na své vlastní riziko nakupují a prodávají, případně nabízejí k nákupu a k prodeji a tím ten trh zefektivňují. Tím umožňují, že ta první kategorie, ty dlouhodobí investoři a ty, co si tam zajišťují ty rizika, že mají s kým obchodovat vůbec. Do té skupiny spekulantů patří také market makersi, které tam mám označené jako třetí skupinu. Oni jako v podstatě patří pod ty spekulanty, ale je to tak důležitá skupina, že jsme se jí rozhodli vypíchnout. Market makersi jsou v překladu tvůrci trhu. A to jsou takoví hráči, kteří permanentně nabízejí k nákupu a prodeji jednotlivé produkty. Tak, aby když někdo přijde a řekl, já si chci koupit jahody nebo já chci prodat jahody, aby tam vždycky už byl někdo, s kým ten obchod lze provést. Ti market makersi přirozeně dělají to, že nabízejí nákup za nějakou cenu a prodej za o trochu vyšší cenu, ale protože na trzích funguje konkurence, tak ten rozdíl mezi tou nákupní a prodejní cenou je malinkatej. A když já přijdu, že si chci koupit jahody, tak vím, že vždycky si je můžu koupit za rozumnou cenu, že mě tam nikdo nějak moc netahá. Ten zisk z toho market makera na mě bude úplně pití a tudy. Ještě k těm spekulantům, samozřejmě to můžou být jednak malí hráči, člověk, který si z domova prostě hraje třeba s technickou analýzou, s grafama a řekne si, teď je dobrý prodávat, teď je dobrý nakupovat. A můžou to být nějaké jako taky extra velký hráči.
typu nevím, penzijní fondy jsou spíš dlouhodobí investoři, ale velký instituce, které se zabývají prostě riskováním svého kapitálu. Dělají to třeba investiční banky, jestli se můžu zeptat? Určitě. Kam je spadnou do těch spekulantů? Jak v čem, ale jo, mohli by klidně spadnout do spekulantů a často tam dají. Technika, kterou používají pro to obchodování ve smyslu strategie, kterou používají, tak je různá. Někdo dělá takzvanou fundamentální analýzu, to znamená, vytiskne si všechny informace o firmě a řekne si, tato firma je dobrá ji koupit, není dobrá ji koupit. Někdo dělá to, že se dívá na grafy, to je technická analýza. Někdo si dělá pokročilejší modely. Někdo dělá to, že se snaží třeba skorelovat dva příbuzné instrumenty, cenu jahod a cenu malin, a když jde cena malin nahoru, tak nakupuje jahody. To jsou ty jednotlivé strategie obchodovací. A co se týče technologie, která se používá na finančních trzích, tak teď mám na mysli ty hráče, ne tu burzu, tak ti hráči jsou takoví, který to tam bylo na tom obrázku, prostě někdo, kdo sedí u monitoru a myškou si tam klikne a vybere si, co si chce koupit, až po plně automatizované systémy, které prostě se připojují k burze, poslouchají, co se tam děje, vyhodnotí, co mají udělat, sami zadají objednávku a člověk na to jenom pouká a monitoruje to. Citlivost na rychlost odezvy je o tom, že na tom trhu se mohou objevovat příležitosti, na které když člověk rychle zareaguje, tak je to pro něj ziskovější, než když na ně zareaguje pomalu. Většinou je to tak, že ty plně automatizované systémy jsou hodně citlivé na tu latenci, to znamená, oni když by zareagovali, ty modely, které jsou v těch plně automatizovaných systémech, jsou většinou tak, že kdyby zareagovali třeba za 5 sekund až, tak už je to moc pomalý, zatímco když je ten fundamentální analytik, který si prostuduje ty výsledovky a jak se tomu říká, rozvahy těch jednotlivých společností a rozhodne se, že něco nakoupí, tak tomu je to jedno, jestli to udělá teď nebo za sekundu. No a poslední odrážka, obchodovací styl, market making, to je to, že řeknu, že za tuhle cenu jsem ochoten kupovat, za tuhle jsem ochoten prodávat, a není to vlastně aktivní obchodování. To aktivní obchodování je, že přijdu a řeknu, teď si chci koupit jahody za nejlepší možnou cenu, například a prostě rovnou koupím a zobchoduju se proti tomu market makerovi. Dostanu se k definici, co je algoritmické obchodování a high frequency obchodování a předám slovo Martinovi. Takže algoritmické obchodování je poměrně široký pojem, veliký, obecně to znamená to, že se pokyny té burze dávají s použitím algoritmu. To je asi jeden neřek. To použití těch algoritmů je k různým účelům. Jeden účel může být, že si chci koupit 100 000 kilo jahod. Potřebuji to udělat nějak chytře, aby si toho nikdo nevšiml. Takže potřebuji tu svoji objednávku uspokojit nějak postupně. Tak mi s tím pomůže nějaký algoritmus, který to tam bude třeba v čase rozpouštět. To je algoritmické obchodování. Nebo třeba chci provést nějaký obchod a chci ho provést přesně v nějaký okamžik, když se na té burze něco stane. Zase pomůže mi algoritmus. Nebo scháním nějakého instrumentu opravdu velké množství a potřebuji najít všechna možná místa, všechny možné burzy, kde se ten instrument obchoduje a vykoupit je. Tak zase pomůže mi nějaký algoritmus. To je algoritmické obchodování v tom širokém slova smyslu. Pod skupinou toho algoritmického obchodování je obchodování s vysokou frekvencí nebo high frequency trading. A pokusme se teď high frequency trading zadefinovat. Já jsem říkal, že high frequency trading je hrozně moderní pojem teď. Hlavně z toho pohledu, že regulátoři chtějí high frequency trading regulovat hodně a hodně se ho bojí, mají z něho strach. Zajímavé je, že jako neexistuje uspokojivá definice toho high frequency tradingu. Kolega z naší firmy dělal to, že
dělal takový výzkum, jaké existují definice high frequency tradingu a vybral z nich několik znaků, které jsou společné všem těm definicím. Většinou je to tak, že high frequency tradingem se myslí takové obchodování, při které se zadává hodně rychle, hodně pokynů té burze, bez toho, že by někdo řekl, co to je hodně rychle, že člověk většinou obchoduje na svůj účet se svými penězmi a na svoje riziko, že znakem může být taky to, že člověk vystupuje v podstatě jako prostředník, že sám nechce si to nakoupit z nějakých fundamentálních důvodů, že věří tomu, že je dobré to nakoupit nebo prodat, ale spíš tam vidí nějakou jakoby krátkodobou příležitost, tak proto ten obchod udělá. Dalším takovým znakem, který se tam ukazuje, že když si něco nakoupím, tak to za poměrně krátkou dobu zase prodám a naopak. Zase není definováno, co je krátká doba. Dalším znakem společným, že když udělám obchod, tak na něm většinou vydělám jenom hrozně málo, na tom jednom obchodu. Většinou jsem hodně citlivý na latenci. Většinou dělám to, že svoje algoritmy nebo svoji výpočetní techniku umístuju co nejblíž k burze, tomu se říká co-location, že si ten svůj server dám hned vedle toho serveru té burze, abych byl co nejblíž a minimalizoval latenci. A většinou se tohle high frequency trading objevuje na hodně takzvaně likvidních instrumentech. To je na takových produktech, s kterými se hodně moc obchoduje. No. Většinou jsou to, nebo já jsem to tam pak shrnul do toho, že my to chápeme tak, že ty high frequency trading systémy jsou plně automatizované, že tam vlastně není žádný vstup člověka do toho, v tom procesu obchodování. To znamená, ten systém sám poslouchá, co se na burze děje, sám vyhodnotí, co je potřeba udělat, aby se obchodovalo ziskově, a sám to provede. Role člověka je taková, že samozřejmě ty systémy navrhuje a dohlíží. Existují jak možnosti, že si vlastně koupíte nějaký framework pro high frequency trading a naklikáte si tam svoje modely, které potom jako pustíte a ono to bude obchodovat. To jsou ta řešení třetích stran, tak samozřejmě existuje možnost si všechno naprogramovat sám. No a ještě řeknu, že samotný high frequency trading není sám o sobě strategie. Prostě být rychlý vám k ničemu není, pokud nevíte, k čemu tu rychlost chcete použít. Kolega zase má takový pěkný příměr, že strategií geparda není být rychlý, ale strategií geparda je lovit ostatní zvířata a proto potřebuje být rychlý. Jo? Takže proto high frequency trading je tak, že nestačí jenom být rychlý a musíte taky vědět, co děláte. No to se dostáváme k tomu, že teda ta obchodní strategie, tak jak už jsme si před chvílí říkali, ty obchodní strategie jsou různé. Jste pochopili, co měli udělat ti kolegové. Takže zatím děkuju a Martin se ponoří víc do té technologie. Takže já se zkusím posunout už trošku blíž k tomu, co děláme my v RSE a jak to děláme. Jak už tady Michal naznačoval, bude to jenom jeden z mnoha příkladů, jak se to dá dělat. A já se teď pokusím od té jeho trošku obecnější části takovým můstkem dostat k tomu, co děláme my. Takže na tomhletom slajdu, který vám teď ukážu, je taková obecné schéma, jak to asi vypadá. Té krabičce, pomocí které typy firm, jako je RSE obchodují, tam se říká black box. Proč black box? Je to proto, že jak burza, tak regulátoři, tak dost často ani ti autoři nevědí, co ta krabička přesně dělá. No, my s tím máme vlastní zkušenosti. Samozřejmě, jak už tady Michal naznačoval, regulátoři jako obecně instituce, kde sedí spousta chytrých lidí a snaží se v tom globálním finančním světě udržet aspoň nějaký pořádek, tak se snaží to high frequency obchodování nějak uchopit a zavádět nějaká pravidla na to, co se těm automatům může dovolit a co ne. Protože stále to ví lidi a
máte s tím sami jistě spoustu zkušeností, že i programátor je jenom člověk a může udělat chybu. A asi taky máte zkušenosti s tím, že testování ne vždy se dodržuje tak pečlivě, jak by mělo, hlavně v situacích, které v rámci vývoje těch obchodních systémů nastávají často, a to je, že člověk něco dělá pod stresem, protože ten systém nefunguje, prodělává, má v ruce nějaký, má spoustu nakoupeno nebo prodáno, potřebuje se to nějak zbavit a dělá tam prostě na koleni v totálním stresu za 10 minut úpravu, kterou pak bez nějakého testování hodí do té produkce a děje se vůle boží. A proto se jakoby, a i proto já jsem tam byl tenhle ten obrázek, že má naznačovat to, že ačkoliv u toho systému dost často sedí člověk, který mu se říká algotrader, a jak už naznačoval Michal, spíš má za úkol monitorovat chování toho systému, než nějak se mu snažit silně pomáhat, že ono to většinou škodí, tak ten systém, když ho máte naprogramovaný tak, že reaguje v řádu byť pomalých milisekund, tak během toho, než ten člověk si stihne všimnout, že se něco děje, tak on toho stihne vykonat poměrně hodně. A ty regulace směřují k tomu, že by všechny ty systémy měly být obalený ideální nějakou nezávislou krabičkou, dodávanou nějakou třetí stranou, která by nějakým způsobem monitorovala to, co ten systém na těch burzách dělá. A pokud je to jeho chování podezřelý, tak by ho měla ostříhnout. Samozřejmě tohle je prakticky neuchopitelný téma, protože, jak už tady Michal naznačoval, ty strategie obchodní se můžou hodně lišit a vlastně popsat nějaké obecné chování těchto blackboxů je prakticky nemožný, takže ta snaha už dlouho vychází vlastně mníveč, generuje spoustu užitečných materiálů a dokumentů, který ale vždycky narazí na to, že je to vlastně nepoužitelné. To, co by asi jednou mohlo přijít, je, že ty burzy sami vlastně vydefinují to, co těm hráčům dovolí, co těm hráčům na té burze nedovolí a oni se prostě musí přizpůsobit. Ale zatím je to furt ještě v plenkách, spíš se hledá ta správná cesta, jak se to udělat. Nicméně pojďme se posunout k tomu, jak vypadá ten vnitřek toho blackboxu. A typicky nějaká první část té architektury, když budujete takovýhle systém, je něco, čemu se říká adapter. Už Michal říkal, typicky ten obchodník neobchoduje jenom na jedné burze, ale obchoduje na více burzách a každá ta burza má jiný protokol, který vy musíte naimplementovat. Taková obecná snaha v tom návrhu je v rámci té první vrstvy si ten protokol unifikovat a snažit se v těch dalších vrstvách architektury už pracovat s nějakým unifikovaným protokolem. Ne vždycky to jde, protože některé burzy těch informací nabízí víc, některé míň. A je to taková vlastně první výzva, se kterou se ti obchodníci musí popasovat. Že každá ta burza si o tom svém protokolu myslí, že je nejlepší, nejoptimálnější a zase jakýkoliv snahy o to nějak to standardizovat jsou prakticky nemožný, ty burzy jakoby na to samozřejmě neslyší. A, takže tam vlastně vy se musíte popasovat s tím, že na nějakým stupním rozhraní k vám z každé té burzy proudí tisíce zpráv za vteřinu, který vy musíte interpretovat, vyložit si je do vlastního formátu a vlastně, když jste algoritmický obchodník, který si třeba vybírá nějaký signifikantní signál, což může být libovolná z těch zpráv, které vám přijdou, tak vlastně musíte si být schopen online zpracovat. Což znamená, že nějaký požadovaná horizont bez té první vrstvy, tam se dostáváme někde kolem 100 až 200 mikrosekund na update. S tím, že v rámci tohohle si musíte zvládnout zaktualizovat i nějaké vnitřní struktury a nějak se s tím feedem poprat. Zároveň ten adapter musí překládat i výstupní zprávy, to jsou právě ty pomocí, kterých se zadávají objednávky na trh. A typicky je tam potřeba dělat ještě i nějakou synchronizaci, že se snažíte potom různě poznat, co v tom příchozím feedu je třeba ten záznam o té objednávce, kterou vy jste poslali na tu burzu. Ta burza vám to typicky neřekne a vás to typicky dozajímá, jestli už tam tu objednávku máte, nemáte a podobně. Potom za tím datovým obrazem té burzy, který vy si musíte vlastně vytvořit,
navazuje vrstva, kde typicky se dělají výpočty nějakých vašich modelů. Ať už jsou to nějaký fakt jednoduchý technický analýzy, anebo ultrasložitý moduly, který se snaží vyoptimalizovat nějakou složitou transformaci, kterou analytici vymýšleli roky a vy pak máte za úkol naprogramovat. Tady samozřejmě ta odezva té vrstvy už se hodně liší podle té strategie, kterou vy chcete provádět. Můžou to být zase jednotky až stovky mikrosekund, můžou to být jednotky milisekund. Tam už se to nedá úplně specifikovat, já se k tomu pak trošku víc dostanu, jak budu mluvit při tom, o tom, co přesně děláme my. Aby toho nebylo málo, typicky, co vy potřebujete ještě potom zajistit, je komunikace s dalšími instancemi těchto blackboxů. Už se ukazuje, že typicky jedna ta krabička obchoduje jeden produkt. Třeba obchoduje s těma jahodama, druhá s malinama. A chtějí si spolu nějak povídat, co vlastně se na té burze dělá. Je strašně neefektivní stěhovat kompletní ten datový tok z jednoho místa na druhé, zvlášť když ty jahody se obchodují v Londýně a ty maliny se obchodují v Chicagu, tak vy jakoby si nechcete přenášet ty tisíce, desetitisíce zpráv z jednoho místa na druhé, ale chcete si přenášet třeba jenom ty signifikantní signály, které jsou pro vás zajímavé. A zároveň to musíte zvládnout v nějakém hodně krátkém čase. Takže k tomu taky potom se dostanu ještě dál. Tady na tom slajdu jsou popsané aspekty technologie, které předpokládáme, nebo s kterými se setkáváme na různých konferencích, že jsou tak teď jakoby aktuální témata, který ten svět toho vysokofrekvenčního obchodování řeší. Jak už zmiňoval Michal, jedno z těch důležitých témat je echolocation, což znamená umisťování serveru přímo do datového centra, kde je i ten host té burzy. Ten důvod je jasný, chcete nějak zkrátit tu odezvu. Jak jsem říkal, když se snažíte optimalizovat na rychlost ten celý systém, tak nutně musíte optimalizovat i to zpoždění, který vám zabere, aby se k vám ta data vůbec dostaly a aby se ty data dostaly zase zpátky. To collocation je v současné době vlastně to nejlepší možné řešení, který se dá mít. Asi nějaký dlouhodobý výhled je, že už se o tom občas doslechneme, že ty burzy začínají přemýšlet, že by bylo možné své algoritmy dávat přímo do toho hostu. Že oni by v rámci toho svého softwaru vydefinovali rozhraní, abyste jim dali nějaký DLL, který jim tam nahrají a pustí. Samozřejmě přináší to spoustu takových otázek, jako jakou vlastně budu mít teda nad tím systémem pak kontrolu. Takhle, když mám nějaký vlastní server v tom collocationu v rámci své privátní sítě, tak třeba v případě, že se mi ten software zblázní a já se na něj nejsem schopný dostat žádným kontrolním mechanismem softwarovým, tak třeba my máme nástroje, prostě velký červený knoflík, který když se zmáčkne, tak ten server na síťový úrovni prostě odřízneme od té burzy. Absolutní backup, že jo, pokud se posuneme až tam, že už je to někde uvnitř toho softwaru. No, už jste to použili? Zatím v poslední době, kdy ho máme, tak ne. Ale předtím byly situace, kdy to ještě nebylo takový hezký červený tlačítko, ale bylo to takový černý tlačítko někde na desktopu, tak se to občas použilo. No, jakoby tam pro zajímavost, sice je to taková odbočka, ale většina těch burz implementuje zajímavou funkcionalitu, říkají tomu cancel on disconnect, a funguje to tak, že když vy tam máte ty objednávky, které tam zůstávají a vlastně čekají na to, až někdo přijde a zobchoduje se s vámi, tak v případě, že vám ten systém umře, tak i kdyby tam zůstali a vy jste v situaci, že, a nemusí to být vaše chyba, může to být prostě problém nějakého síťového zařízení po cestě na tu burzu, tak jakoby třeba pro nás provede se, který těch objednávek všude možně po světových trzích, říkám, teď trošku přebíhám, tak jich máme prostě tisíce v každý okamžik, tak ta představa, že s něma nejsme schopni třeba 2-3 minuty nakládat a nějak je rušit, když je potřeba, když se na tom začne něco dít, tak by mohla skončit prostě totální katastrofou. Opravdu můžeme prodělat velice rychle veškeré peníze, které na to obchodování máme pod správou. A tohle je taková příjemná funkcionalita, kterou dneska už nabízí snad všechny burzy a dlouho to tak nebylo, no, to postupně
na to, jak prostě ti obchodníci na ně tlačí, jak to tam přidávají. Že když vy ten server fakt na síťový úrovni uříznete, tak oni ten, ta burza zareaguje tak, že ty objednávky zruší automaticky. Samozřejmě vy, když jste hodně odvážný, můžete té burze říct. Na tomhle tom připojení, když se to stane, tak mi ty objednávky neruš. Každého volba. Ne. Jsou obchodní strategie, kde to dává smysl. Jo, prostě někde, kde je důležitý třeba nějaká výskyt jakoby pohyb těch objednávek v nějaké frontě na zobchodování, tak ty obchodníci tam třeba nechávají i přes noc. Neruší ty objednávky, ten server vypnou, jdou domů, ta burza zavře v 11 večer, otevře v 7 ráno a oni tam ty objednávky většinou najdou. Pojďme dál. Co se týče hardwareového vybavení a serveru. Dneska zase ty strategie toho, co kdo potřebuje, se liší od nějakých počítačů, běžných desktopů, který si stahují data přes internet, až po multiprocesorové na zakázku stavěné servery. Většina světa asi je někde mezi, že kupují nějaký relativně standardní servery od HP nebo od Dellu. Jsou to multiprocesory, kde k tomu se pak váže to vlastně navazující téma té softwarové implementace. Vy se typicky musíte hodně dobře poprat s nějakou paralelizací na těch jednotlivých úrovních té architektury. Typicky na té jedné burze, kterou vy posloucháte, tak k vám chodí x, někdy desítek, někdy stovek vlastně nezávislých feedů, které jsou promíchané. A tahle ta informace pro to vlastní zpracování je velice dobře paralelizovatelná. Nicméně není to samozřejmě takhle, že člověk si řekl dobrý, tady si udělám 100 vláken a mě to tam to nikdo fungovat nebude. Typicky ten výsledek je horší, než když je to single threaded aplikace a začínají tam pak to, co třeba tady učí pan Kašpar, přesně to, jak vlastně s těmi daty a s těmi datovými toky v tom softwaru naložit, tak aby to bylo optimální. Já tady schválně, všimněte si, nezmiňuju operační systém. Není žádný nejlepší. Když se rozhlídnete po tom světě těch algohráčů, setkáte se prakticky se vším. Na těch následujících slidech, až budu mluvit o RSE. Velká část světa, když se s ním bavíme, je překvapená, my používáme Windowsy a .NET. Většina toho světa používá nějakou verzi Unixu, ale je i velká část obchodníků, kteří si fakt jakoby, ty operační systémy upravují, využívají nějaký real-time operační systémy, nebo dokonce upravují Windowsy a podobné experimenty. Opravdu, cokoliv chcete najít, tak dneska najdete. A všichni si myslí, že mají to nejlepší, co může být. Pravda je ta, že není to o tom systému, ale je to spíš o tom, že víte, co děláte a jak to děláte. Ale k tomu se ještě dostanu později. Co se týče toho síťového připojení, dneska standardem je 10-gigový Ethernet. Spousta burz už ho přímo vyžaduje, že to není volba vás, když chcete být kolokováni, ale je to požadavek té burzy. Některé burzy, jako třeba Nasdaq americký, to je jedna z těch předních, už plánují migraci na 40-gigový Ethernet. A samozřejmě to má pro ty obchodníky nepříjemné konsekvence, hlavně co se týče finančních nákladů na zřizování těch datových center. To je obrovský investice, když vy tam chcete být, protože ta síťová infrastruktura této kapacitě stojí opravdu velký peníze. Tady jsou uvedeni ještě nějak dva dodavatele, Arista SolarFlare, což jsou vlastně specializované firmy, které dělají síťovou infrastrukturu zaměřenou přímo na algoritmické obchodování, kde prostě ta latence, kterou oni jsou schopní na tom přepínání dosahovat, tak je třeba pořád nižší než Cisco. Nekecám, Michale, to nějaké. To nebylo domluvení, já jsem se domluvil teď. Jak je tady poznamenáno, typicky ta burza ještě vyžaduje, aby to řešení pro to připojení bylo zálohované, čili vy to všechno budujete zdvojený. Oni mají dva feedy, kde vy oba musíte poslouchat, dělat mezi něma nějakou arbitráž. Takže ta burza vám vlastně moc v tom kolokování nedává na výběr, jak vidí
můžete přistupovat. A jsou to, je to fakt zajímavý téma vůbec být schopný se k burze pro to algoritmické obchodování připojit. V současné době hodně by zmiňované téma a téma, kterýmu se věnuje tenhle svět poměrně intenzivně, jsou různé způsoby hardwareové akcelerace. Ať jsou to nějaké optimalizované síťové karty, které umožňují obcházet jisté části operačního systému, tak hodně často zmiňovaná věc je hardwareová implementace na FPGA kartách. Ono se to hodně váže i k tomu poslednímu bodu, a to jsou řešení třetích stran. Dneska, když člověk si chce udělat algoritmický systém, tak si už může koupit prakticky všechno. Jsou FPGA adaptéry, do kterých vy připíchnete ten feed z té burzy a ono vám to překládá prakticky libovolnou burzu na nějaký unifikovaný formát, kde se naučíte rozumět jenom tomu jednomu protokolu. Jsou FPGA krabice, kde vám ta krabice nabízí to, že vám tam už i přímo zinterpretuje ta data do nějakého jednotného datového formátu a vy si tam jenom doplňujete svoje algoritmy a zároveň ta krabice umí pak ty objednávky, které ten váš algoritmus vygeneruje, doručit na burzu a je to všechno v nějakém velice krátkém čase. Co to samozřejmě nenabízí, je nějak, když se rozhodnete implementovat nějaký chytřejší algoritmus, tak začnete narážet na to, že tyhle ty řešení vás začnou omezovat. Vám prostě nenabízí něco, co vy potřebujete a je velice komplikované to tam dodat, anebo to stojí strašně moc peněz, aby ten dodavatel vám to rozšířil a taky typicky strašně moc času. My třeba používáme nebo začínáme používat řešení třetí strany pro příjem těch price feedů, že jak nějak rozšiřujeme na další a další burzy, já se k tomu ještě dostanu později, tak je poměrně složité implementovat všechny ty protokoly a udržovat všechny updaty, které ty burzy generují, takže tady jsme se rozhodli si to outsourcovat a právě používáme FPGA řešení jedné francouzské firmy. Jsme s tím poměrně spokojení, samozřejmě má to opravdu své mouchy, my jinak všechno si děláme vlastním vývojem a někdy ta komunikace s něma je taková příliš komfortní. My se ti tady smějeme. Nicméně, pojďme teda se podívat už konkrétně na to, co a jak RSA děláme. RSA povahu svého obchodování se dá zařadit mezi high frequency tradery. Nejsme na té hraně toho, že bychom vyhledávali nějaké arbitráže, snažili se dosáhnout nějaké ultranízké latence, aby jsme obchodovali nějakou občas příležitost, že jedna akce někde stojí tolik, na druhém konci světa tolik a jedno se vyplatí se obchodovat. Na druhou stranu, tím, co my děláme, což je ten market making, převážně, který Michal zmiňoval, tak tím, že jsme na těch burzách, kde obchodujeme poměrně hodně silně vidět a máme tam poměrně velké objednávky, tak zrealizujeme poměrně hodně obchodů čistě pasivně, že prostě ostatní obchodují s námi. A už tohle samotný nás tou definicí řadí do té high frequency trading společnosti. Nicméně nebyl to náš primární cíl. Celý ten systém jsme budovali spíš s tím umět dobře ten market making, prostě přijít na nějakou burzu a nabízet tam tu likviditu. A až to, že jsme v tom poměrně dobrý a úspěšný, tak vlastně přináší to, že těch obchodů zrealizujeme hodně. Několik posledních let už děláme i aktivní obchodování, že když vidíme někde dobrou příležitost, tak pokud ji stihneme zrealizovat, tak ji zrealizujeme, ale není to to, na co je ten primární tlak. Samozřejmě, když děláte ten market making, což znamená, že na tu burzu přijdete a začnete tam nabízet to, že se s vámi někdo může zobchodovat a vyhodnocujete si to, jestli ty objednávky jsou pro vás stále ještě ziskové, tak když se ta cena začne měnit, což je spousta faktorů, který do těch rozhodnutí vstupují, tak musíte být schopný reagovat rychle. Musíte být schopný v krátkém čase rušit své objednávky, čili
ta senzitivita na odezvu je tam taky velká, ale my jsme na té absolutní hraně, že bychom to optimalizovali v úrovni stovek nanosekund nebo jednotek mikrosekund. Jsme dneska tak někde kolem stovek mikro až jednotek mili. Ještě se k tomu dostanu pár slajdů dál. Některé moduly optimalizujeme už i na úrovni, řekněme, desítek mikrosekund, ale o tom ještě budu mluvit. Pojďme k tomu, jak RSA vlastně funguje, abyste měli trošku představu, jak může vypadat taková algoritmická nebo společnost, která dělá algoritmické obchodování. V dnešní době RSA je čistě firma, která sídlí v Praze. Kanceláře, kde jsou účetní, máme v Plzni, ale těch jenom pár. Jinak všech těch 70 zaměstnanců sedí tady na malé straně, vlastně na tržišti. Je to čistě náhoda. A jak znázorňuje tenhle ten graficky velice vydařený obrázek, tak RSA jsou dnes tři vlastně klíčová oddělení. Spoustu dalších klíčových oddělení tam chybí a kdybych tohle prezentoval u nás ve firmě, tak tam musí být zakreslený. Ale tady jsem si dovolil to zjednodušit. Jedno oddělení jsou analytici, tam si můžete představit, že je to skupina dneska asi 10 matematiků, kteří se snaží vymýšlet a vyvíjet matematické modely, které dokážou popsat chování finančních trhů. A nepředstavujte si pod tím, kdo třeba jste někdy viděli nějaké obchodování na Forexu, kde jsou takové ty křivky a tam jsou takové ty svíčičky, které říkají, když je ta svíčka hodně nahoru, tak tady nakupuju a když je dolů, tak tady prodávají. Tak to není. Ty modely, které se snažíme dělat my v RSA, jsou založený na poměrně složité statistice. Je to všechno nějaká stokastická matematika, která produkuje poměrně složité modely, kterých dost často ani autor neví, proč vlastně fungují. Ale dlouhodobá střední hodnota je dobrá. Až na, má být dobrá. Má být dobrá až na, na jisté časové okamžiky, kdy dobrá není, ale to se stává maximálně jednou za existenci vesmíru. Rozumějte, několikrát za týden. Ale zpět k tomu. Ty matematici se snaží typicky uchopit nějakou třeba ekonomickou teorii, která by na těch finančních trzích měla fungovat. Pokusí se jí zapsat nějakou sadou vzorců, pak vzít data třeba z posledních třech měsíců a pokusit se nakalibrovat parametrizaci toho modelu. A pak ji ověřit na nějakých out-of-sample datech, jestli opravdu je to nějaký náhodný fit, nebo jestli tam je nějaká hodnota. V historii RSA se tohleto zatím úspěšně daří. Jenom abyste měli představu dneska těch modelů v tom obchodování, které fungují nějak paralelně vedle sebe, máme asi 8. Čili není to žádná obrovská sada stovek modelů matematických, který by se nějak byly a ten, který zrovna vyhraje, tak řekne, tohle se tady stane, tohle ten systém udělá. Tak to není, jakoby jde spíš o to opravdu mít model, který dokáže zachytit něco hodně signifikantního a již drobně napovídali, kde už se nevyplatí mít objednávky. Samozřejmě taková snaha při těchto kalibracích je najít nějaký holy grail, který vám bude říkat, tak teď tady se to, ta cena zvýšila o 5%, tak se vyplatí nakupovat. Tak prostě vyděláš na tom a si zavřeš to, co aspoň někde se ziskem prodáš. Tak to nefunguje. Aspoň ne v té realizaci, kterou máme my v RSA. Ale ono je to i dané tím, že my prostě děláme ten market making, čili potřebujeme spíše odhadovat to, kam se s nějakou pravděpodobností ta cena posune v nějakém blízkém výhledu, než to, aby jsme vydělávali na nějakých spekulacích. Když analytici vyrobí model, tak ho předají do týmu vývojářů, kde ti vývojáři se pak snaží ten model dostat do toho systému existujícího. Prostě napasovat tam ty požadované vlastnosti tak, aby tam byly ty data, které jsou potřeba na vstupu, aby ten model se počítal v nějakém rozumném čase a aby bylo zajištěné, že funguje rozumně. No, dost často se ukazuje, že v rámci
těch kalibrací a těch matematických analýz ty modely najdou nějakou střední hodnotu, ale mají tendence ignorovat některé extrémní případy. To je prostě vlastnost té statistiky. Akorát dost často se tak stává, že ta skutečná realizace těch extrémních případů je hodně negativní. A je zajímavé, že u nás v RSS se to dlouhodobě vyvinulo, takže dohlížet tyhle ty věci mají spíš na starost developři v rámci toho vývoje. Takže ten matematik nějak tohle tý svý povaze nemá. Jemu se líbí ta střední hodnota, která funguje a je perfektní, zatleská si, předá to dál a pak vlastně ten developer, který je blíž k tomu, co se na těch trzích víc děje, ještě ve spolupráci s těma traderama, které se dostanou za chvíli, tak vlastně má za úkol se zamyslet nad tím, jaký okrajový situace ta implementace může přinést, co by tam mohlo nefungovat. A je poměrně zajímavé, že vlastně my na ty developery, kteří implementují ty modely, máme i požadavky, aby byli velice dobří matematici. Jo, není to tak, že ten člověk musí umět výborně C++ nebo C#, ale že musí být schopný pojmout tu složitou matematiku. Je to něco, co ten výběr trošku zužuje, ale docela se nám to osvědčuje. No a potom poslední skupina je trading, ti algotradeři byli na tom jednom z předcházejících slajdů. A to jsou kluci, kteří sedí potom toho systému, té prezentační vrstvy, kde se zobrazuje, co se na těch trzích děje, co tam dělá ten systém. Mají přehled a znalost toho, jak ten systém má fungovat, co se čeká, že ty jednotlivé modely budou dělat, čemu by nás, k jakým rozhodnutím by ten systém měli vést a mají za úkol kontrolovat, jestli se to děje. Což znamená, že oni taky musí velice dobře vlastně znát povahu těch modelů, to, co by ten systém měl dělat, musí znát všechno to kolem, když jim ten systém něco signalizuje, co to asi musí znamenat, co to asi může znamenat. Mají za úkol třeba sledovat zprávy agentur z Reuters, z Bloombergu, kde prostě jsou takové obrazovky, tam pak mám nějakou fotku, kde to uvidíte, jak to vypadá v praxi, a kde tak jakoby jedou ty zprávy, co se ve světě děje, a oni na to prostě koukají na ten systém a jsou vytrénovaní na to, že jsou fakt jenom očima schopní zachytit to, že tam vyšlo něco překvapivého. Ono dost často se to ví jako dopředu, že se to má čekat v nějakým časovým rozmezí. A samozřejmě máme to už i částečně automatizované tam, kde to jde, že jsou to, jakoby to se říká, machine readable news, že prostě jsou poskytovatelé těchto zpráv, kteří to dávají nějak, takže se to dá elektronicky procesovat, ale stále ty lidský oči jsou tam strašně klíčový faktor. Ten stroj jakoby nedokážete naučit to, aby rozpoznal úplně všechno. Můžete si sepsat sadu nějakých patternů, který znáte z historie, který vás začnou před něčím chránit, ale bez toho lidského dozoru to prostě nejde. A to, co jsem tímhletím chtěl naznačit, a i ten obrázek to má naznačovat, že zřejmě to, aby jste vybudovali úspěšnou společnost, která se bude zabývat takovýmhle algotradingem, tak nelze mít jenom matematiky, nebo nelze mít jenom dobrý programátory, nebo nelze mít jenom ty obchodníky, který někomu zadají, udělejte tohle, tohle, tohle. Ale ty lidi spolu pak musí strašně úzce spolupracovat a vlastně všichni rozumět všemu. I ti analytici musí znát poměrně dost detailní aspekty té implementace, aby nevymýšleli modely, které nebudou naimplementovat. A po půl roce se nezjistilo, že to bylo na nic, protože to do toho systému nedostane. Co bych tady ještě chtěl zmínit, protože si myslím, že je to poměrně zajímavý, tak jak vlastně RSI vzniklo. A ta firma, co se týče algoritmického obchodování, tak se to datuje někdy od roku 2001-2002, kdy se začalo s nějakou postupnou algoritmizací nějakého obchodování, které do té doby se dělalo ručně. To, jak tam Michal měl ty obrázky těch lidí, co sedí u toho monitoru, něco klikají, tak to bylo původní RSI. A pak se začalo vymýšlet to, že některé body toho obchodování by se daly nějak automatizovat, že ten systém může napovídat tomu obchodníkovi, že tady je nějaká zajímavá příležitost. A vlastně od začátku se tam pohybovala jedna postava,
Jmenuje se Karel Janeček, možná ho dneska už znáte i z jiných aktivit než z toho algoritmického obchodování. A naposledy, když podával do Senátu žádost, aby našeho pana milého prezidenta senátoři žalovali za velezradu. Vlastně Karel Janeček je autorem té základní matematické teorie, na které se dneska staví. A původní RSJ v té době 2002 až 2007-2008 bylo spíš o tom, že nebylo nic takového let, nebo bylo, ale ne tak úplně, že uprostřed stál ten Karel, který prostě takhle vymýšlel ty nápady a rozvíjel tu teorii a kolem sebe měl tým lidí, kteří měli různý úkoly v tom, jak zajistit realizaci do toho obchodování. A vlastně dal ten základ toho, co my dneska máme. A pak okolo něho lítali s kyberlíkama a chytali to, co z něho stříkalo. Tak se to dá popsat. A potom postupně, jak ta firma rostla a rostlo množství trhů, kde dneska obchodujeme, všich je asi 24 těch zajímavých, tak se to postupně bylo nutné ztransformovat do něčeho už trošku jinak fungujícího, protože ten jeden člověk už to vlastně nemohl obsáhnout. A taky Karel už pak si vybral trošku jiný směr té své realizace, než rozvíjet tu základní matematiku a tu implementaci FRSE. Jiný příběh, spíš k pivu. A postupně se to přetvořilo v to, co jsem tady popsal. Jo, že dneska fakt máme ty tři oddělení, které spolu nějak velice úzce spolupracují. Jo, tam třeba příklad, třeba já, ačkoliv šéf toho vývoje, tak vlastně se účastním několika zkůzek s analytiky, kde oni řeší i ty svoje interní záležitosti, co se týče kalibrací těch modelů a prostě bavíme se o tom a nějak snažíme se najít tu optimální cestu. Jsou u toho i další lidé z toho vývoje, jsou tam i lidi z tradingu, každý se specializuje na něco a nějak se snažíme hodně doplňovat. Takže nějak se to podařilo, ta firma už se přetvořila a zase snad nějak funguje, takže nebylo to vždycky jednoduché, ale povedlo se. Tak, kde dneska obchodujeme? Nise Life je burza v Londýně. Je to jedna z největších světových burz, stejně jako CME Group v Chicagu a burza Eurex ve Frankfurtu. Jak tady poznamenávám na Liffe jsme v současné době největší obchodník, stejně jako na její americké větvi. Na CME, na Eurexu jsme mezi třemi největšími obchodníky, co se týče množství zobchodovaných těch jakoby jednotek, těch jednotlivých instrumentů. Toho všeho je dosažený tím, co jsem říkal. Prostě tvoříme ten trh, máme tam spoustu objednávek a nabízíme těm ostatním, kteří chtějí tam přijít a vlastně buď se zajistit, jak tady popisoval Michal, nebo si udělat nějakou spekulaci, tak my tam jsme a říkáme, jo, my se s vámi rádi zobchodujeme. Je takový zajímavý paradox, že my dokážeme stát na straně nabídky a poptávky a vlastně jsme ochotní nakupovat i prodávat a nést jakoby ten market risk, to, že se změní ta cena toho produktu a my na tom buď vyděláme nebo proděláme, protože držíme v ruce něco, co nám bylo spíš vytvořeno těmi ostatními. A v čem jakoby spočívá to naše hlavní know-how, je to, že umíme nějak rozumně určit tu cenu, která v tu chvíli je nějaká, my tomu říkáme fair price. Prostě cena, která je někde mezi tím, kde se vyplatí prodávat a kde se vyplatí nakupovat. Plus to, že si umíme dobře řídit riziko. To znamená, že když bychom nějakého toho produktu, který my obchodujeme, toho měli v jednu chvíli už nějak moc, že ta pravděpodobnost, že se ta cena v následujících třeba 10 minutách nebo hodině změní tak zásadně, že my na tom proděláme nebo vyděláme už víc, než bychom byli schopni unést, tak dokážeme efektivně tohleto riziko řešit. Prostě když se nám to stane, tak si vybereme na těch trzích, kde obchodujeme, to, kde dává smysl si to riziko přizavřít. Tam
Je otázka, která z těchto dvou věcí je vlastně důležitější. No to jde tak nějak ruku v ruce. Když chcete být úspěšný market maker, musíte umět dělat oboje. Protože si nevybíráte ty realizace, vybírají se ostatní. A vy jenom prostě si nastavujete nějaký požadovaný, řekněme, zisk za to, že s někým jste ochotný ten obchod uzavřít. Tam je to zajímavé, že ten market maker, když realizuje ten obchod, tak z jeho pohledu je to ziskový a z pohledu toho spekulanta je to taky ziskový. A jeden z nich vyhraje, druhý prohraje. Ta burza nic nedotuje. Tam se říká, že zero sum game. To znamená, že když někdo něco vydělá, tak někdo jiný to musel zadotovat z těch hráčů. A to, co nabízí ty naše modely, jak my je děláme, tak je to o tom, že si dokážeme spočítat, jaký ten zisk minimální bychom měli požadovat, aby jsme nabízeli obchod za nějakou danou cenu, aby se to té střední hodnotě vyplatilo. A zároveň tím, že obchodujeme hodně, tak jsme schopni ten zisk nabízet poměrně malý, protože ačkoliv na jednom obchodu my děláme poměrně málo, tak když těch obchodů zrealizujeme hodně, tak ono se to nějak nasčítá, schovat i nějaký náhodný pohyby trhů, kdy vy buď proděláte nebo vyděláte, nejste moc schopni to ovlivnit. A ve výsledku vyděláváte nějaký peníze, které stačí na provoz té firmy, plus ještě na nějaké zhodnocování toho základního kapitálu, který tam je. Jak už jsme tady naznačovali, my dneska využíváme i vlastně informace mezi všemi těmi lokalitami, kde jsme. Těch datových center máme 6, mezi nimi máme privátní linky, je to taková hvězda, všechno propojené ze vším. Zase jde o to dosáhnout nějaké rozumné latence na přenosu těch informací, protože ten svět je dneska fakt hodně propojený. Když se něco začne dít na těch amerických burzách, s velkou pravděpodobností se to začne dít i na těch evropských. A vy na to jak musíte reagovat. A právě když se chcete bránit těm zjevným, jednoduchým spekulacím, tak na to musíte být schopni reagovat nějak rozumně. Jaký jsou časové zpoždění, když se něco stane na burze v Americe, když se to pojeví na těch burzách, vzhledem k časovým posunům těch pásem? To tam nehraje žádnou roli, ty časové posuny, protože ti obchodníci prostě koukají na ty data a realizují. No ale dneska je to tak, že vlastně ty burzy jsou otevřený typicky třeba 23 hodin denně. Aha. A okruje se pořád všude, ty market makeri tam jsou, nabízejí tu likviditu. Samozřejmě ta aktivita je dost jakoby upravená tomu životnímu cyklu těch lidí. No, takže třeba ty evropské a americké burzy, tak ráno se začíná obchodovat našeho času někdy kolem 8 ráno. No, to dopoledne tvoří hlavně evropské hráči plus hráči z Asie, kteří mají odpoledne. Tak někdy kolem 2-3 odpoledne našeho času začínají obchodovat ti obchodníci z Ameriky. Na těch trzích je to poměrně hodně znát. No, ta likvidita nebo ten objem zrealizovaných obchodů jakoby hodně narůstá během těch jakoby jednotlivých časů, co jsem zmínil. Nicméně neznamená to, že když se dopoledne stane něco v Americe, jako v noci jejich času, že by se to na těch burzách neprojevilo. Samozřejmě dneska už ten svět je tak provázaný a funguje non-stop spousta automatů, který dokážou ty zprávy vyhodnotit a do té tržní ceny to okamžitě promítnout. Jakoby ta třeba odpolední seance je specifická tím, že tam opravdu přijde v Americe do práce spousta lidí v těch klíčových fondech a bankách, kteří dělají spíš tu fundamentální analýzu. Přečtou si noviny, podívají se, co se ve světě děje a řeknou si, hele, tady ta cena si myslím, že zítra bude prostě výš, tak si tam jdu něco nakoupit a pak zítra to prodám. A tohle pak tvoří i tu cenu během toho dne, ale jinak dneska je to pak tak, že kdekoliv, kterýkoliv čas se něco stane, tak ty burzy na to reagují. Tak, hru se půjde teda, no? A tam jsem mi odpověděl. Dneska to zpoždění, který se dosahuje mezi těma burzama v New Yorku, v Chicagu a třeba tou burzou v Londýně, kde kolem 40 milisekund. No, je to opravdu to zpoždění, který je daný jenom tím, že vy tam tu informaci musíte dostat. A jsou takový zajímavý projekty, kde třeba teď vlastně se buduje úplně nový propojení mezi zase Amerikou a Evropou. Oni třeba dokonce si tam nasmlouvávají jenom ty algoritmický hráči, aby jim to zaplatili. Prostě pokládají dedikovaný optický kabel, kde ušetří
třeba půl milisekundy a ty hráči o to prostě mají zájem, protože jsou to nějaký strategie, jednoduchý spekulace, kde prostě ten, kdo to tam má první a dokáže to na tu burzu dostat, tak vyhrál. To bude možná zajímavá technická poznámka mezi Londýnem a Frankfurtem. Aktuálně vzniká rádiový spoj, který má překlady každých, tuším, že 50 kilometrů, jakoby je stanice, která to přeposílá dál. A on je skoro rovný, úplně, jako myslím, zeměpisně. No a tam se ušetří třeba 2-3 milisekundy proti optickým okruhům, které jsou natažený jakoby neideálně. A já vím, že my jsme, že jo, ta celková kapacita tohohle z toho je, myslím, že jsou to nějaký desítky megabitů maximálně a že oni to rozprodávají snad po megabitech. Nabídka třeba nám byla, že jako si to můžeme pronajmout a ta cena byly jako vysoký 10 000 eur měsíčně za ten proboj. A je o to zájem prostě, takže ono to vlastně i o té vaší otázce, jak rychle se ty informace projeví, když jsou na jedné lokalitě, tak jak se rychle projeví jinde, tak tohle je odpověď. Prostě co nejrychleji to jde, tak do čeho. Třeba zajímavá ještě historie k tomuhle. To je věc, která asi 4 roky, kdy jedna New Yorkská banka si zaplatila položení dedikovaného kabelu mezi těma svýma serverama a New Yorkskou akciovou burzou, která v té době ještě neměla právě to colocation. A nechali tam prostě někde rozkopat Manhattan, jenom aby jim tam položili ten jejich kabel a zaplatili za to asi 20 milionů dolarů a ušetřili na tom asi, já nevím, 150 nanosekund oproti tomu, co měli. A ta investice se jim vyplatila. Jo, prostě je to trošku jiný svět, než na který je běžný člověk zvyklý. A tam se pak dokážete představit, jak jakoby tahle ta firma zřejmě bude řešit ty síťové prvky a bude řešit ten software. Odpovědi nijak. Řešili jenom ten kabel a ten software vůbec neřešili. Zajímavý. A přesto se jim to vyplatilo. Jo, prostě někde se naměřili, že to asi bude dobrý, udělali to a asi to bylo dobrý. Vždycky je to tak vyhypovaný s proměnutím, že se prostě měří délky patchcordů. A přitom potom člověk provozuje obchodní aplikaci Javě. Vy se smějete, ale fakt to tak je? Fakt demence. Říkal jste, že vlastně ten tvůrce toho trhu, že musí hlídat jestli ten zisk neklesá a taky jestli nestoupá. Možná tomu, že nestoupá, by bylo dobrý nějakou poznámku, proč. Protože ztrácíte ty objemy potom, jo, asi. Teď přesně asi nerozumím. Možná jsem to zachytil, když jsem říkal v jednom okamžiku, že jakoby se bojíš, že budeš mít moc velkou ztrátu nebo moc velký zisk. Jasně. To souvisí s tím, že prostě když mám na skladě 100 000 kilo jahod, tak by mě asi docela štvalo, kdyby se mohlo stát, že cena poklesne a já na ní hodně prodělám. A pokud platím předpoklad náhodný procházky. Tam je to každému jasný, ale tam jde o ten druhý. Jo, je to tak, že prostě hodíte předpoklad, že cena, tržní cena vykonává náhodnou procházku. Vy neznáte, jakým směrem se odebrá ta tržní cena, ale víte jenom nějakou statistickou míru té náhodné procházky, třeba směrodatnou odchylku. To znamená, jak moc nahoru a dolů to bude. Vy máte nějaký předpoklad, že ono to bude takhle kmitat. A víte, že máte na skladě těch 100 tun jahod. A teď jako víte, že když ono to bude kmitat tak, jak si myslíte, že jako možná vyděláte 100 milionů dolarů, ale možná taky proděláte 100 milionů dolarů. A to vám vadí. Samozřejmě to, že vyděláte, tak to by bylo dobrý. Jenže člověk se toho prodělání bojí mnohem víc, než toho vydělání. Střední hodnota je nula. Jo, to je jasný, náhodná procházka. Takže prostě, když hodně vydělám, tak mi to je jakoby, tak je to v pohodě, že když hodně prodělám, tak ji můžu zkrachovat. To je právě ten problém, že člověk jako nemá neomezenou zásobu peněz. A pak platí jako určitě to, že čím víc peněz člověk má, tím víc si může dovolit jakoby držet na tom skladě těch jahod, protože sice tím víc prodělá, když ta cena bude v uvozovkách proti němu, no ale to se má větší majetek, takže to jakoby ustojí.
Takže to je o tom řízení rizika. Řízení rizika je o tom, že se člověk bojí, že má něco koupeného a že cena tržní toho se moc hne a že se hne v jeho neprospěch, ale obsahuje to i v jeho prospěch, protože cena se hýbe náhodně. Ale prostě nám by fakt vadilo, kdyby hodně klesla. Ještě zaznělo něco, co možná je dobrý zmínit na tom předchozím slajdu, kde jsem mluvil o těch matematických modelech. Já na jednu stranu jsem říkal, že my kalibrujeme matematický model a snažíme se odhadnout pravděpodobnost, že se ta cena zvýší nebo sníží. Podle toho si trošku upravujeme ty kotace, ale v principu celé obchodování RSI je fundamentálně postavené na tom, že vývoj té tržní ceny se nedá predikovat. Je to nějaká pseudonáhoda. A to nedá predikovat, si nepředstavujte v řádu dnů. My říkáme, že ten čas, kdy my jsme schopní pomocí těch modelů zachytit nějakou pravděpodobnost, že ta cena se třeba na 51% pohne o 0,05% nahoru a na 49% pohne o 0,05% dolů, tak někdy se nám to daří predikovat třeba až na 3 minuty. Čili čas extrémně krátký. A to je jedna z těch věcí, která třeba to obchodování RSI odlišuje od většiny toho ostatního finančního světa, kde ty lidi se snaží dělat nějaké technické analýzy a říkat, teď tady vidím prostě nějaký trend a ono to půjde o další 3% nahoru. No samozřejmě, tihle ti hráči to cenu pak nějak tvoří v konečném důsledku. Na druhou stranu je v každém okamžiku spousta lidí, kteří jsou přesvědčení o tom, že to půjde nahoru, nebo lidí, pod tím si představujte i ty automaty. A spousta lidí, nebo říkajme hráči, kteří jsou 100% přesvědčení, že to půjde dolů. A to je to, na čem třeba RSI vydělává, že prostě my to nabízíme oběma. A jenom, když už někde toho na buď tím směrem dolů nebo nahoru toho máme moc, tak tam třeba ty naše objednávky zrušíme, že bychom obchodovali jenom s těma, co si myslí, že ta cena půjde spíš nahoru. Mohl byste prosím ještě říct víc o tom, jak se uspokojují ty požadavky na rychlost, nízkou latenci, být blízko a hned? To nejde asi velmi úplně každým tak, jak se to řeší. To se drahí třeba ty místa u těch burz, nebo se draží ty kabely, které jsou tam nejblíž u burzy. A to je metaburza. Cenová diskriminace funguje jakožto normální ekonomický jev. To znamená, kdo chce lepší produkt, tak si líp zaplatí. A není to teda tak až do té velké míry, že by se řešilo, jak moc blízko je člověk k tomu, nebo takhle, na těch burzách, kde jsme my, tam jako jsme se nesetkali s tím, že bychom si rezervovali rek, který je o půl metru blíž tomu matching engineu, než někdo jde. Oni ty burzy jako se to snaží krotit tím, že řeknou, že veškerá ta místa, která oni nabízí jako nejbližší té burze, takže mají ty kabely natáhané, takže je to úplně ekvivalentní. Tohle vám řeknu, on tak určitě není, ale tohle oni jako říkají. Ale jako myslím si, že jsou blázni, kteří to fakt řeší úplně do mrtě a nechají si to tam, asi si projdou, jak je to tam natáhané, tak probaláš a řeší to. Většina lidí tohle vůbec neřeší. A je to tak, že nějaká kategorie hráčů jde do toho collocation, což je to nejlepší možný, co jde mít. To stojí tolik. Nějaká kategorie hráčů se připojí z nějakého vzdálenějšího datového centra, to stojí tolik, další jdou přes internet, to stojí tolik. Takže tam je ta tam cenová diskriminace. Tam funguje celkem normálně. A není bylo třeba to, že si účtuje prostě cen za každého, že? Asi ne cen, jo. Oni ty burzy, jasně, mohli by to dělat, ale spíš to nedělají. Oni účtujou spíše za zrealizované obchody tradičně, když prostě člověk fakt udělá obchod, tak z toho si naučitou poplatek. A tomu, aby je nezaplavilo množství ordů, tak se brání tak, že jako stanovují třeba, že za každý jeden zobchodovaný, za každý jeden uskutečněný obchod smí člověk dát třeba 10 pokynů. A když jich má víc, tak platí nějakou penaltu.
Oni, jakoby já když říkám 10 pokynů, tak myslím jakoby 10 instrukcí na tu burzu, protože pokynem je buď to zadání nového pokynu, nebo vyškrtnutí z toho seznamu, co tam burza má, nebo změna záznamu v tom seznamu, co tam burza má. Jo? Ještě o tom jsme trochu moc rozvětání. Mohl byste přiblížit trochu hardware, třeba na jeden model matematický, co máte? Tak já se k tomuhle dostanu o pár slajdů dál, kde... Na příště. Ne, ještě ne. O tři slajdy dál, kde je popsaný přesně ty typy serverů, co my, jestli takhle stačí. Jako s odpovědností vlastně, vy jste ve firmě vyvinul nějaký model, nasadíte ho, aby to prodělal ty LHOPy. Co se stává vlastně? Když se tohle stane mojí chybou, tak musím prodat tyhle hodinky. Samozřejmě to jste narazil na téma, který je strašně složitý a je neřešitelný. Vy těm lidem, vezměte si, samozřejmě asi nebudu říkat přesně to číslo, ale dokážete si představit, že aby RSI dokázalo realizovat tu obchodní strategii, která je tady naznačena na tomhletom slajdu a být jakoby celosvětově největší obchodník na těchto těch burzách, tak zatím musí ležet poměrně dost kapitálu. A ty chyby potom v tom rozsahu toho obchodování, který my děláme, stojí fakt poměrně velký peníze. A je jasný, že nikdo z těch zaměstnanců, prostě to jsou fakt, bavíme se o statisících až milionech eur a dolarů, který se těma chybama můžou prodělat. A představte, že přijde nějakým analytikem, který má, u nás jsou lidi dobře placený, někdy má platit třeba 60 tisíc. A řeknete mu tak, a dlužíš nám tady 100 tisíc eur. Čemu to pomůže? Ničemu. Ne, jakoby, tak my se to, vážně, tak my se to snažíme dělat, je, že snažíme se těm lidem opakovaně a důsledně vysvětlit, aby si uvědomili, jakou zodpovědnost mají. A to jak na úrovni té analýzy, tak na úrovni té implementace. Že prostě ty chyby stojí opravdu hodně peněz a snažíme se nějak rozumně uchopit testování toho systému jako celku. Což samozřejmě je velice složitý téma, kde ještě to třeba nemáme vyřešený optimálně, jak bychom si představovali. Ale nemáme žádnou přímou odpovědnost za chyby. Prostě nejde. No, když se tahle ta chyba stane, tak to, co se dělá, je, že prostě si ty lidi sednou, probere se, co se příště dá udělat líp, aby se nám tohle nestalo. A máme s tím jako velice dobrou zkušenost, že ty lidi si to pak uvědomujou, jsou opatrní a snaží se, aby se tam ty chyby nestávaly, ale stávají se. Stávají se všem a s tím prostě ta firma žije. A je to víceméně započítaný v nějakých rizikových rozvahách. Jo, prostě ten bankroll, to množství peněz, který my máme, na pozadí toho obchodování jako ten polštář je s tímhle samozřejmě na základě nějaké zkušenosti dlouhodobé taky tak nastavený. Že když se to stane, že prostě nějaký velký průšvih, tak to ta firma nějak přežije. Je to blbý, ale přežije to. Jo, a jakoby ukazuje se, že zavádět nějaký složitý, sofistikovaný testovací procesy stejně nedává smysl. Když je to moc složitý, tak stejně ty lidi to pak nedělají. A ty testy se prostě nepíšou, anebo stejně nezachytí ty situace, které vy potřebujete testovat. A je to spíš o nějaký intuici těch lidí, kteří zodpovídají pak za to nasazení do té produkce. Že prostě mají už tu dlouhodobou zkušenost s tím, co hrozí, co se může stát, a dokážou to částečně odhadnout, anebo ty kritické věci otestovat. Jo, neexistuje, že bych vám tady řekl, dělejte si tenhle test, až budete jednou chtět dělat algoritmické obchodování a když vám všechny vyskočí se zelenou fajfkou, tak to puste na burzu, zavřete oči a druhý den se podívejte, co to udělalo. Není, jakoby taková kuchařka pak neexistuje. Ještě je zajímavé, že oni existují jakoby hodný a zlý chyby z hlediska jejich projevů. Teď to možná myslím jinak, než jak to zaznělo. Hodný chyby jsou takové, které jsou hned vidět. Zlý chyby jsou takové, které jsou tam třeba roky. Nejde si jich všimnout, protože to, jak my toho obchodujeme hodně a jak neseme hodně toho rizika a jak ta tržní cena se jakou má fluktuaci, tak my prostě jako jsme dlouhodobě bojovali, teď už to máme nějak pořešený, ale dlouhodobě jsme bojovali s tím, že
Změřit vůbec správnou střední hodnotu výnosu našeho obchodování je velký problém. Takže si představte, já mám tam bez řádů, nebo bez jednotek dám příklad. Denně víte, že máte vydělávat zhruba 10 000 plus minus 100 000. Nebo plus minus 500 000 třeba. A teď máte 20 dnů v měsíci a chcete zhodnotit, jak se vám měsíc zadařil. Tak jako každý, kdo měl statistiku, nebo prostě ani nepotřebuje statistiku, tak ví, že prostě ten měsíční profit zrealizovaný, že z něho nepoznáte ale vůbec nic, jestli vyděláváte nebo proděláváte. Takže pak je to i o tom, že tyhle ty zlý chyby, které prostě nejsou vidět, že jsou malý a nejsou v té střední hodnotě vidět hned, tak ty musíme být schopni rozpoznávat pod nějakým mikroskopem. A tohle třeba je jedna z oblastí, kterou Martin vlastně za ní taky zodpovídá a hodně jí posunul dopředu. Ale třeba v tomhle kontextu příběh dneška, si kolem půl jedenácté přišel jeden z těch developerů, co dělají ten obchodní systém, který zrovna přepisoval nějaký kus historického kódu, který já jsem psal někdy před 4 lety. Říkáhle, Martin, tady je taková zajímavá věc. Tady ten výsledek tou konstantou, která je nějaký multiplikátor, to tady na tom trhu násobíš dvakrát. Proč? Jestli tam jsou kódu if tenhle ten trh, tak to přinásob ještě jednou. Že? Jednak nevím, a to pak je to úplně blbič. A 4 roky si to nikdo nevšel. No a tu cenu to posune jako výrazně pro ty ostatní. Takže ten trh, který není tak velký, on se to schová v těch číslech, prostě zrovna tohle jsme nějak netestovali, protože jsme si mysleli, že to není potřeba úplně testovat, nebo že bychom se to všimli. Ne. A to je jakoby denodenní život, že my v tom systému takovýhle chyby nacházíme, jako nechci to přehnat, ale třeba jednou za měsíc se fakt najde chyba, která je tam několik let, je naprosto zásadní, když ji opravíte, tak to strašně zlepšíte a nikde se to nepozná. To je fakt, co jakoby zážitky, ne, někdy se to pozná, ale fakt je strašně těžký to obchodování tak, jak ho děláme my, nedá se pak hodnotit na denodenní bázi na základě toho, jestli vyděláváte nebo proděláváte. Ty kritéria měření úspěšnosti jsou úplně jiný a fakt byla to práce třeba 5 let vůbec ten aparát vybudovat matematicky, který dokáže s nějakou rozumnou spolehlivostí, že když se na ty tak poměrně chytře vymyšlené benchmarky podíváte třeba na 14 dnech obchodování, tak s jistotou 70 až 80% můžete říct, jestli je to dobře nebo špatně. Jo. Možná na půlročních datech si dneska říkáme, že už jsme schopni se podívat, když bychom v tom systému nedělali žádnou změnu a obchodovali půl roku, jestli ta verze byla dobrá nebo špatná. Tohle z toho se nikdy nenastane. Takže je to fakt zrovna tohle, už se dostali trošku jinam, ale to je samozřejmě strašně zajímavý téma. Je to fakt triky věc, zhodnotit, jestli ta zrovna konstelace těch modelů je dobrá nebo špatná. Ale spoustu indikátorů, který vám tady napovídají, a nakonec je to stejně jakoby nějaká pocitová věc vůbec hodnotit, kde je potřeba investovat a namířit tu energii, kontroly a vylepšování toho obchodování. A do toho potom padá i ta úroveň té technologie, kterými jsme se tady vlastně dostali ocení toho obchodování těch modelů. Že vy máte, jste v nějakém bodě teď a máte nějakou síťovou infrastrukturu, máte nějakou hardwareovou infrastrukturu, máte nějaký systém, který má nějakou dobu odezvy, která strašně kolísá, protože je pod poměrně enormní zátěží a vy s tím musíte nějak naložit a nějak to prostě nastavit, aby to bylo co nejlepší. A teď přemýšlíte, kde bych ten systém mohl vylepšit, kde mám jakoby to zrychlit a nikdy nevíte. Nevíte, jestli když ta odezva je teď aktuálně 1 milisekunda, tak jestli když to zlepšíte na 0,5 milisekundy, tak jestli to obchodování bude fungovat líp. Teď jakoby se daří to, a to mám na poznámkách k tomuhle tomu slajdu, že to mám důraznit, až jsem se k tomu hezky dostal, je to, že ty burzy některé do těch svých protokolů začínají dávat hodně přesný časový známky ke každé změně třeba, co se tam děje. Kdy třeba na ten host dorazil ten pokyn od nějakého neznámého obchodníka, který tu změnu způsobil. Že vy třeba, když máte
tu strategii tvorby trhu, tak občas se rozhodnete, že tuhletu objednávku už tam nechci mít, chcete ji zrušit a rozhodujete se na tom, že v tom price feedu vám přišla nějaká informace, na kterou vy reagujete. Vidíte tam ten, jakoby to zrušení té objednávky a za 2 milisekundy vám z té burzy přijde, no, předtím než to zrušil, tak to s tebou někdo zobchodoval. A vy jste ten obchod nechtěli. A vlastně no, až donedávna se na žádné z těch burz, kde my jsme, nedalo zjistit, o co dřív tam přišel ten pokyn toho jiného hráče, než, ten má, než to vaše zrušení. Čili vy jste byli totálně slepí. Jste vlastně nevěděli, jestli máte být rychlejší o milisekundu, nebo o, jestli by vám stačilo 10 mikrosekund systematicky a tyhle ty situace budete stíhat řešit. My vlastně, jedna z dalších aktivit, která je strašně důležitá, tak my dneska už vedeme poměrně intenzivní dialogy ze většinou těch burz, kde obchoduje, nad tím, jak zlepšovat ty jejich price feedy, prostě tu informaci o tom, co se na té burze děje, jaký informace tam přidat, jaký naopak tam nemít, protože je to jenom nějaký něco, co stejně nikdo nepotřebuje. I vlastně technologicky, jak k tomu přistupovat. A třeba právě v tomhle tom, co jsem zmínil, tak ta burza Eurex, ta teď dává do produkce verzi protokolu, kde s každou tou změnou pošle několik časových známek, kde říká na tu naši gateway, na vstup nám to dorazilo v tolik, na host se to dostalo v tolik, na tu výstupní se to dostalo v tolik. A zároveň v tom orders feedu u každého pokynu vám říká to stejný. Čili vy, když pak tyhle ty informace zkombinujete, tak jste konečně schopni vidět, jak ten systém musíte zrychlit, aby se třeba ta strategie dařila realizovat líp, než to děláte teď. A je to třeba ještě klíčovější u těch aktivních strategiích, jo, kde vy máte jenom jednu šanci. Když vás někdo předběhne, nemáte nic. Když to stihnete, máte všechno. Takže to bude docela zajímavé ještě sledovat, co to přinese. Jo, protože to stejný zvažuje CME, a na těch ostatních burzách to nebude dlouho trvat a oni to okopírujou, protože to po nich to lidi začnou víc a víc chtít. A mohlo by to přinést zase ještě nějaký další stupeň tohohle toho závodu technologického, protože najednou ty čísla konečně budou vidět. Do teď si to ty lidi jenom myslí a to zrychlování jim něco přinese. A my jsme na to sami třeba strašně zvědaví, protože my si to v některých místech té architektury myslíme taky. A vlastně je to jenom takový buď zbožný přání, anebo přesvědčení o tom, že to tak fakt je, ale ne podložený příliš jakoby silnýma číslama. Jaký jsou alternativy k tomu v této hondě za nízkou latencí, kde třeba já jim se vyjde rozhodný pokud takovou sekundu, takovou nevím. Jako fakt to je, jestli to jde jinak. Ono strašně záleží na té strategii, kterou si zvolíte. A jak už jsem tady říkal předtím, my třeba necílujeme nějakou ultranízkou odezvu. My bychom ten systém dokázali výrazně zrychlit, ale spíš se zaměřujeme na tu chytrost. Jo, prostě započítat si tu latenci do toho, jak já jsem říkal, požadovaného zisku. Prostě dá si tam i to, že občas, nebo my to tam i vidíme, máme to v těch měřeních, které děláme v analýzách, že prostě občas se nám to stane, že realizujeme ty špatné obchody. A to tam zapojíte a samozřejmě není možný mít latenci 1 sekunda. To prostě už těch obchodů jde moc. Jo, ale ukazuje se, že tam, kde my jsme, což jsou dneska pak na těch složitých věcech, 1 až 2 milisekundy odezva, takže to nějak stačí. No, třeba 4 roky zpátky ta odezva byla pořád vyšší, taky to stačilo. Pak jsme se, ono to jsou takové jakoby iterace, jo, že pak na těch jakoby některých trzích začnete zjišťovat, že už to nestačí. Prostě najednou už na té profitovosti je vidět, že to není OK. Jo, to se pozná, ale ten směr jakoby je pak vidět výrazně, že začnete systematicky prodělávat na nějakých jakoby velkých zrealizovaných obchodech, které nejsou dobrý. A tam jako začnete zjišťovat a samozřejmě na nějaké té úrovni jednotek až desítek milisekundů, to nějak vidět jde. Jo, že prostě ten systém ještě ani nestihl vymyslet, že tu objednávku už tam neměl mít a už to zrealizoval ten obchod. Možná se posunu na další slide. Kde byste měli představu, kde my se vlastně dneska pohybujeme. RSE za měsíc zrealizuje skoro 2 miliony obchodů. To znamená, že každou vteřinu proběhnou přibližně 3 obchody. A
Mám nějaký ten monitoring, jsou takový monitory, tam tak uvidíte tu fotku, kde ty obchody různě promlikávají a když přijdete k nám na trading, tak ono ještě u každého obchodu je zvuk, tak ono tam jako pípá, rozsvěcuje se a tak, tam na čeho obchodujete. A ty systémy dohromady dneska generují přibližně 50 příkazů za vteřinu, že na těch burzách někde něco chtějí udělat. Je to posčítané za ty burzy, kde jsme. A samozřejmě někde jsme aktivnější, někde méně. To záleží na povaze té burzy. Děláme jak ten market making, tak ten aktivní, to aktivní obchodování. A jak už jsem tady zmiňoval, ty naše modely nejsou žádný primitivní technické analýzy, je to opravdu složitá matematika. A to, kde my teď obchodujeme, tak je něco, co vám pravděpodobně vůbec nic neříká. Nejsou to žádný klasický akcie nebo nějaký forex, nějaký prostě měnový kurzy, ropa, plyn, prostě komodity. Nic takového neděláme. Děláme specifickou oblast trhu, kterým se říká futures markety. Styr je zkrátka za krátkodobý úrokový sazby, který vyměňují, který vyhlašují centrální banky. Equity indexy jsou akciové indexy, děláme Ameriku a Evropu. Bondy jsou státní dluhopisy, zase převážně evropský a americký. A ty futures znamená, že jsou to jednodušeně nějaké sázky na nějakou budoucí cenu. Třeba vy se s někým sázíte, jaká bude cena té komodity za 3 měsíce, za 6 měsíců. Právě používají to hodně hedžový fondy nebo banky, když si potřebují zajistit svoje riziko, tak přijde na takový trh. Třeba banka, která rozdává hypotéky, tak se právě zajišťuje proti pohybu těch úrokových sazeb. Prostě oni se nám spočítají, jak by měli mít zajištění. Je to taková pojišťovna pro ně. No, že když ta centrální banka pak prudce zvýší sazby, tak oni to dostanou v rámci těch letěch jakoby sázek do budoucnosti zpátky, nebo za to něco zaplatí, ale oni to mají. Jakoby strašně těm bankám třeba tohle zjednodušuje život v tom řízení rizika. Že prostě oni se spočítají, jak se, to je jednoduchý vzoreček, jak se na těchto trzích mají zajistit, když ten jejich, jakoby to jejich portfolio vypadá takhle, nevím, pane číslo, ten byla to odpovídá, jde na ten trh, stane si k tomu počítači, podívat se, jaká je cena, řekne dobrý, bum. A tam jsme my, kdo mu nabízí tu protistranu. Pak někdo jiný si potřebuje třeba už to trošku přizavřít, tak vydat na tu druhou a zase, tam jsme zase my. Ale rozdíl potom mezi tím, co my nabízíme, je ten náš zisk. V sekci plány, právě aktuálně už jsme se dostali do stavu, že ty futures trhy máme celosvětově pokryté. Děláme všechno, co dává smysl dělat, už není kam moc dál. Vlastně v současné době pracujeme na tom posunout se do těch dalších oblastí, které už jsou asi trošku bližší a známější. Jsou to právě třeba akcie, nebo je to ten forex, anebo přímo ty státní bondy, ne futures, ale opravdu ty cash bondy, které se obchodují. Bude jako i velký krok ještě v tom portfoliu, který my dneska máme, ale jsou to všechno poměrně složitý věci, kde třeba ty modely, které my máme pro ty futures, tak moc dobře nefungují a musí se prostě vyvinout nové. Ale je to trošku jiný svět. A to, co je tady ještě zajímavé na tom slajdu, jsme tady vypsali pravděpodobnosti. Když vy půjdete jako člověk, který potřebuje si na těch trzích něco zobchodovat a hodíte tam ten svůj pokyn, tak na těch dvou live trzích máte 30% pravděpodobnost, že ta protistrana jsme my. A když si představte, že to tam dělají desítky, stovky tisíc subjektů. Jo, na CME je to 15%, na Eurexu je to 5%, jenom jako nějaký malý kousek toho portfolia. Což jsou jakoby obrovský čísla. Jo, když si vezmete tu likviditu, která tam prostě každý den se protočí, to likvidovaný bohatství, tak prostě 30% z toho přeteče přes ten náš systém. Je opravdu. Když se pak takový oblíbený číslo Karla, který používal dřív, že ten nominální obrat náš nechal udělat na plagát. Kladalky tam jsou nějaký číslo na začátku, nebo stejně jak tam tu na nulu. Ale to není žádný náš zisk, je to taková chvátská hra s tím, jaký číslo se dá odprezentovat. Ale
prostě povedlo se to dostat do stavu toho, že ten systém dlouhodobě je schopný jakoby realizovat takovéhle množství obchodů. A samozřejmě to nejste schopni nějak ručně uřídit. A je potřeba, aby ten systém opravdu sobě stačný i na úrovni nějaké kontroly. Vy prostě musíte mít zabezpečený to, že tam máte nějak velice dobře udržovaný a testovaný krabičky na kraji toho svého systému, který dokážou zachytit to, že ten systém dělá něco divného. A pak se to stává. Jo, prostě ono se tohle dá zase, dá se to i koupit, když si tam konfigurujete a tak. Ale zase se ukazuje, že nejlepší je udělat si to sami a mít to pod kontrolou a vědět, co ty krabičky dělají. Jo, a zároveň musíte psát strašně opatrně. Prostě spíš když on ten vývoj, jsou to takový cykly, si řekněte, dobrý, tak tady jdu realizovat třeba tuhletu aktivní strategii, která by měla generovat odhadem dva pokyny za 10 vteřin. A nastalo to. Však vám budu pak ukázat takový taky. Kolik mám ještě? Když jsem ten notebook připojoval, tak říkal, že vydrží 140 hodin. 51 minut. No, 51 minut, no, tak to záleží jaký. Takže už jsme spotřebovali 139 hodin a 9 minut. Tak jo, tak já to, když tak trošku zrychlím a necháme otázky, když tak se zkuste pamatovat, že nám to vyzvolení, co stíhneme dojet. Ještě mám pár slajdů, ale není moc, tři důležitý. Kde jsem končil? Jo, toho. Tak ještě jenom dořeknu ten příběh s tou kontrolou. To je o tom, že vy uděláte tu kontrolní krabičku, kterou nastavíte na to, jak se to má chovat. A pak zjistíte, že vás strašně moc omezuje. To víc než jste čekali, když začnete postupně uvolňovat. Uvolňujete, pak přijde průšvih. Tak ji zase brutálně přitáhnete, jo, protože už. A takhle se jede po dokola. Tak 2 až 3 měsíce jsou ty cykly, jo, typické. Tak, tenhle ten slide je, přece pokud se uchopit to, co jsou pro nás takový největší výzvy, který vlastně musíme řešit. Tu latenci už jsme tady diskutovali. Tam hlavně je prostě to, že vůbec musíte dobře vytipovat ty oblasti, kde vůbec dává smysl to řešit. Se ukazuje, že v rámci toho velkého systému jich je poměrně málo a ty ostatní jsou dost jedno. Že člověk má takový ambice řešit všechno a mu se ukazuje, že ono to moc dobře nejde. Že prostě nemůžete řešit všechno a dát a vymýšlet. Prostě těch věcí je tam moc a je spíš potřeba velice dobře mít nějaký statistiky toho, jak ten systém tak nějak celkově funguje, vidět u těch jednotlivých modů tu performance a umět dobře vytipovat to, kde dává smysl i nějak extrémně řešit. Netriviální téma, o kterém jsme zatím vůbec nemluvili, je vůbec zpracování těch offline dat, který potřebujete pro ty matematické analýzy, pro kalibrování těch modelů. Vzměte si, že vy za ten den nazbíráte desítky až stovky milionů záznamů o změnách. Každý den to potřebujete někam zalogovat, z toho světa to dostat sem do Prahy, do nějakého datového skladu, ty data si nějak očistit, připravit pro ty analýzy, nějak si je obohatit a pak umět vzít 3 až 12 měsíců, třeba v případě RSI těchto dat. A ty prohnat nějakou kalibrací, která se vlastně chce dívat skoro na všechno. To je tam několik problémů. Kromě toho ty data vůbec jakoby nějak někam uložit, tak je umět transformovat do nějakého rozumného formátu, se kterým dokáže ten analytik v rámci svého R-ka naložit. To není úplně jednoduché zadání, když on těch záznamů je fakt hodně. A potom se vám to začne komplikovat s tím, že najednou těch trhů máte třeba 20 a teď ty analýzy potřebujete pouštět zároveň na všech a řešíte najednou nějaký síťový přístupy k těm datům, jak vůbec vybudovat nějaký diskový pole, který je schopný tu dotazovací zátěž nějak uspokojit. Zase existuje k tomu spoustu přístupů. My jsme nakonec po letech dokonvergovali nejdříve k tomu, že si to napíšeme sami. Tak jsme si to napsali sami a teď konvergujeme k tomu, že to zřejmě koupíme od jedné firmy, která si tím dlouhodobě zabývá přímo ukládáním a procesováním těchto
Já se tomu říká tick by tick data, prostě to, kde máte všechny ty změny, co se na těch burzách stalo. Další velký a strašně zajímavý téma je ten online monitoring toho systému, jak toho softwaru, tak toho hardwaru. Tam je samozřejmě několik úrovní v tom softwaru, to jestli dělá to, co má, jestli to dělá tak rychle, jak vy předpokládáte, a jestli v něm, nejsou nějaké chyby, že to prostě dělá něco úplně nekontrolovatelného. Samozřejmě musíte na to mít zase nějaký poměrně chytrý řešení, který je to schopný online sbírat, stěhovat na nějaké centrální místo, kde je nad tím nějaký dohled. Obecně tam narážíte na to, jak vůbec ty informace prezentovat, tak aby byly nějaký human readable, protože zase nějaký automatický benchmarky fungují tak napůl. Když je uděláte tak, aby vás byli schopni na něco dobře upozornit, tak zjistíte, že vás upozorňují pořád, takže vypnete. Zase několik let vývoje a vymýšlení jsme se dostali do nějakého stavu, který považujeme za docela dobrý. Že by nešel vylepšovat, ale už aspoň funguje. To stejný v hardwareu. Potřebujete mít poměrně sofistikovanou dohledovou vrstvu, která vám umožňuje říct, že tamhle vám nějaký server umřel, nebo že mě umřel nějaký disky, jo, nebo že tady nějaký switch přepíná nějak podivně pomalu, že je nějaký přetížený, nebo že nějaká linka někde je přetížená, protože jeden z těch systémů se rozhodl, že je potřeba co 10 mikrosekund tam narvat tunu dalšího. A ten druhej to přijímá, už nic jiného na tu linku nedostanete a ty informace mezi těma místama přestanou. No, jsou všechno takové věci, které člověk jakoby postupně vstřebává a nějak se s nima snaží naložit. Téma zůstat na špičce, no, taková otázka, co to vůbec znamená. No, jak jsem tady naznačoval, dost často nevíte, jestli někde máte nějaký problém nebo nemáte. Tu strategii, kterou jsme zvolili my, je, že prostě jak v tom softwaru, tak v hardwaru se snažíme dělat ty věci správně a prostě používat ty nejlepší, rozumně dostupné věci. Což třeba v těch serverech, to pak na dalším slajdu, prostě nekupujeme žádný dedikovaný věci, které bychom si nechali stavět na míru. Ty servery, které používáme, jsou standardní HP servery. Jsou to jakoby ty top řady, které ti jakoby výrobci nabízejí. To, co teď máme, ty nejlepší, tak jsou nějaký 8-kórový servery, kde ty procesory jsou dva, mějí preferring, takže máte k dispozici 32 virtuálních jader, 32 giga paměti. A tyhle ty servery v nějakých cyklech točíme. Jo, že v každé té lokalitě máme několik produktů, kde chceme mít to nejlepší a třeba jednou za půl roku nebo za rok, podle toho, kdy se objevují ty nové věci, tak prostě koupíme 3 nový servery a celý to jakoby takhle posuneme a ty nejslabší si třeba necháme poslat sem do Prahy a používáme je na zpracování dát, na ty výpočty. Tak oni jsou to fakt pořád jako hezký stroje, že jo, když se dojede ta perioda. Jak už jsem zmiňoval, používáme Windowsy, používáme .NET Framework. Většinou když se s někým bavím na nějaký konferenci a řeknu mu tohle, tak do té doby, než mu řeknu, že jsem z RSE, tak se směje. On ten směv jako divně stuhne. A je to o tom, že ty lidi nějak jakoby předpokládají, že prostě na Windowsech se takováhle věc nedá udělat. A že jo, .NET taky jako manage jazyk, kde prostě tam přeci musíte řešit garbage collection a tak, no jasně, musíte. Ale je otázka, jaký přístup si k tomu vyberete. Postupně my jsme s tím začali ještě v těch dobách, kdy ta senzitivita na tu latenci nebyla tak kritická jako dneska a postupně jsme se v té technologii posouvali dál a stále ještě posouváme, teď se chystáme navázat třeba nějakou přímou spolupráci s Microsoftem, kde oni nám jakoby nabízí jakoby nějakou přímou linku, že by bylo možné třeba dělat i nějaké prohřešení pro nás, prostě ten framework trošku přilomnout někdy, kde potřebujeme. Nějaká strategie Microsoftu, kde mu se chce posunout jakoby do té serverové oblasti trošku silněji a my mu vycházíme jako zajímavý subjekt, který by mu mohl zajišťovat nějaký beta testing a uvidíme, co z toho bude. Ty plány někdy už jednou byly a pak se ukázalo, že to bylo úplně mimo. A
vidíme, jestli tentokrát někam posune nebo ne. A i my řešíme FPGA implementace některých věcí. My jsme někdy před 2 lety začali zamýšlet nad tím, že to vlastně je nějaká ultimátní technologie, kterou bychom mohli používat pro některé moduly v tom našem systému. Z těch analýz nám vyšlo FPGA, a přijali jsme pár kluků, některý tady dokonce sedějí, a začali jsme jeden konkrétní modul implementovat. Samozřejmě ukazují se tam jistý aspekty, když to člověk srovná s tím dotnetem, tak ten vývoj pro ten hardware je několikanásobně složitější a delší. Čili představa, že byste vzali celý ten obchodní systém a předělali pro toho hardwareu, je mimo. To prostě udělat prakticky nejde. A je to o tom, jak jsem říkal, že některé ty oblasti je potřeba řešit, některé ne. A samozřejmě to vytipování je složitá věc. O těch zálohovaných linkách jsme už mluvili. Ještě taková zajímavost, kterou třeba musíte řešit, je, jak těm serverům naočkovat poměrně přesný stejný čas na světě. My jsme si prošli několika fázema, kdy nejdřív jsme si to vyvinuli sami, ta přesnost byla nějakých 10 milisekund, pak už nám to přestalo stačit pro ty strategie, co děláme. Když jsme to přepsali, dostali jsme se na nějakých x jednotek milisekund, pak se ukáže softwarově, to prostě líp nevyřešíte, tak se dostanete k nějakým GPS-kám, který vám dávají prostě nějaký stratum 0, který by si už v té lokalitě pak přes Ethernet jste schopný nějak rozvíct. No, jde zase dělat i výjimku, můžete mít každou, ke každému serveru GPS-ku. Je to zase o tom, kde si řeknete, že je ta hranice. No, a ta odpověď na to, co je to správný pro vás, zase není. A jak jsem sliboval, takhle tak malej kousek našeho tréninku. Je ta taková záměrně zmavená večeru. Tam vlastně jsou vidět ty hodně světlý monitory. Tady takhle vždycky ta ulice. To je ten náš obchodní systém, který tam reportuje to, co realizuje. Ty černý a modrý obrazovky mezi tím, to jsou ty news, jak jsem říkal. Tam na to ti kluci koukají a dívají se, co to dodělá, nedělá. Dneska už to vypadá trošku jinak. Jak se to posunutelo, teďka se už nějakou už stará. Jak bylo to lidi do toho použijí toho? Oni toho vlastně sedí, myslím, že nejdýl hoďku a půl, pak mají půl hoďky pauzu. A tyhle ty směny, teď nevím, jestli mají 2 nebo 3 během toho dne, mezi tím dělají jinou práci. No samozřejmě koukáte furt na to stejný. A ještě se po vás chce, abyste si všímali jakých drobných niancí, takže ono na tu pozornost je to strašně náročné. Na druhou stranu už tam máme tradery, který to dělají třeba 10 let. Téměř. Ještě pořád vidí. Což je velký respekt Hazu jako našemu hlavnímu dodavateli. Není to koupená reklama, ale tak ty kluci ještě normálně vidějí, nenosí brýle a tak. Když vidíme my, tak pojďte do měry. Já se tam ty barvy aspoň občas měním. Ještě oni teda obchodují od 8 od rána do 4:12, to je to do večera. Do večera, jakoby dneska jich je asi 18, těch pracovních míst je 5 a to se nějak prostě točí během toho dne. Samozřejmě, když jsou dovolení a tak, je to trochu náročnější. No, tady máme ještě. Takhle to u nás nevypadá. Tak, už se dostáváme úplně na závěr. Teď nevím, jestli to tady máme do 8, nebo jestli ještě bude nějaký prostor na diskuzi. Jak to? Časově to je dáno zemí, to dneska prostor. Takže nějaký krátký summary. Obecně platí, že ta technologie dneska těm finančním trům hodně dominuje. Si všichni to řeší, my si myslíme, že dost často přehnaně, až nesmyslně, nicméně platí, že třeba společně s armádou jsou ty finanční trhy jednoznačně tím, co těm technologiím dává obrovský drive. Prostě ta poptávka po těch ultimátních technologiích je tam velká. Ne třeba v našem případě, tak extrémně, ale v hodně velkým segmentu těch obchodníků to tak je.
investují obrovské peníze do toho vyvinout tu technologii, někam ji posunout, čehož pak profitujeme my všichni samozřejmě. Jo, protože se ty servery a počítače posouvají, je dost velký částí tím, že se do toho téhleté stažily obrovský prachy. To stejné, co se týče těch síťových technologií. Dneska ten stav už je takový, že převážná většina z obchodovaného bohatství na světě je vygenerovaná strojema. Jsou to fakt... Záleží, co tam počítáte, jestli i to, že nějaký člověk na základě fundamentu něco vymyslí, co mu pak ten stroj zrealizuje, to se blíží už dneska fakt obrovským 60-70%, ten zbytek je pak udělaný přes telefony, že si dva lidi ještě stále zavolají a nevím, se domluví. Ale i tohleto je tlačení k tomu, aby se to postupně elektronizovalo. A to, co to dlouhodobě přináší, je, že ty trhy jsou efektivnější, ta cena, tak kde, když vy se na ní podíváte, je nějaká rozumná, dobře přeceňovaná rychle. A to, kam my si myslíme, že se to bude pohybovat dál, tak dá se čekat, že tenhle ten trend prostě nějakou další dobu bude ještě pokračovat, protože ten jakoby rychlostní závod není ještě asi na té hraně, kam se dá vůbec dostat, kde co vymýšlet, kam to posouvat a prostě je spousta strategií, které na to jsou extrémně citlivý. A je to jak v tom hardwareu, tak v tom softwareu. No, prostě ono to jde ruku v ruce. A tu druhou drážku jsem zmiňoval a ta poslední a občas se stává, je to tak několikrát za rok, že se někomu na té burze ten stroj fakt zblázní. A s tou burzou dokáže províst zajímavé věci. Prostě většinou to jakoby znamená konec té firmy, které se to stalo, ale na druhou stranu i ti ostatní participanti s tím mají obrovský problém. Někteří na tom hodně vydělají, někteří na tom hodně prodělají a díky tomu, jak už je to dneska provázaný a všechno řeší automaty, tak ten fail na tom jednom trhu se pak lavinově šíří vlastně všude a způsobuje to pak problémy, ze kterých se ty trhy třeba zpamatovávají několik dní, kdy prostě je to úplně totálně bláznivý a vlastně nikdo moc neví, co se děje, proč se to děje. Nikomu nefungují ty modely, že, které na to nejsou postaveny. Prostě tam začnou vycházet totální house numera, ne? Prostě nikdo to na tom netestoval, protože ono není jak to testovat. A tam právě se snaží jakoby regulátoři, že každá země má nějakou svoji instituci, která je tím pověřena, vymýšlet nějaký fakt ty pravidla, taková ukázka, asi spíš úsměvná je, že jeden z těch návrhů, který vznikl, nevím, jestli loni nebo předloni, v Americe je, že každý, kdo bude chtít obchodovat na americké burze, tak vezme ten svůj zdrojový kód, dá ho této instituci, asi ho prohlídne, porozumí mu a řekne, jestli ten automat je možný tam pustit. Jo, super nápad. A když jsem si řekl, tak my jim dáme kód toho našeho systému. Sta tisíce řádek kódu, který mu nerozumíme dost často ani my. No. Co ten člověk s tím asi provede, že? Nic. Samozřejmě tam tak jako vzniká spoustu otázek s nějakou vůbec, protože ti okolníci nechtějí, že ty svoje algoritmy někomu dávat, to je to, na čem oni vydávat, že? To je to know-how. A přece nepůjdu to někým, kdo to vezme a třeba lidmu prodá, že? Ale to vzniká tak takovýhle obavy. Samozřejmě asi někde nějaká rozumná regulace smysl dává, mě se to teď řeší, diskutuje, je to o nějakým zdaněním tohohle biznesu, to je teď téma, který zaznívalo tady, že v Evropské unii jsou taková ta populární daň z finančních transakcí, kterou zavedla Evropská komise a byla udělána nějaký úplně nesmyslně, kde ty lidi tomu ani nerozumí tomu, co vlastně chtějí regulovat a udělat nějaký totální paskvil, který vůbec nedává smysl. Tak jakou regulaci byste navrhovali? Nevím. Už nám Michal, jestli na to má nějaký názor, on se v tom bude víc v tomhle tématu. Takhle, to stanovisko naše, tak oficiální, jak neoficiální, je, že regulace rozhodně, když je udělaná rozumně, tak je potřeba. Co se týče toho, jakým způsobem to zregulovat,
Mělo by to být jako takhle. Jednak je potřeba akceptovat to, že firmy, které obchodují prostě se svým kapitálem, tak tam ten svůj kapitál riskují a občas se prostě stane to, že tam ten svůj kapitál nějak prohrají. Jako je potřeba pracovat, než si uvědomit, že nikdy nejde nic 100% ochránit. Nicméně, jakoby my se stavíme na stranu toho, že sice to nejde, ale je potřeba stejně se co nejvíc snažit o to, aby se tomu zabránilo. Lze vymyslet různý pojistky technický, který způsobí, že vlastně tomu třeba rozšíření té katastrofy nebo tomu, aby se ta chyba projevila nějak příliš mnoho, zabrání tak, že zdetekujou, že se děje něco divného. Příklad, a oni to ty burzy už v podstatě mají implementované. Srotli na počet příchozích zpráv. Prostě lze dělat to, že je nějaký normální počet příchozích zpráv od nějakého participanta, a když začne prostě jakoby házet těch zpráv moc, tak ho mají uříznout a říct, že prostě dělá něco divného. Například. Další věc, srotli na to, kolik ten participant udělal obchodu. Další věc, srotli na to, že tržní cena na tom instrumentu třeba se nesmí hnout o více než něco, a jakmile se hne, tak se udělá takzvaný market hold. To je, že se jakoby, že se zastaví. Jako celá burza prostě řekne stop. Na tom produktu. A udělá se prostě jakoby nějaká pauza, aby se zajistilo, že vlastně nějaký ten propad nebo růst té ceny nebude dál pokračovat. Odříznou se vlastně všichni členové, jejich objednávky se zruší a pak se to spustí znova, mezi tím si všichni rozmyslí, jak to vlastně fundamentálně správně má být, a tím se zabrání šíření nějakého toho neblahého efektu. Ale pravda je, že člověk nic moc lepšího nevymyslí. A tohle, co říkal, to by mohlo fungovat, ne? No přesně, jako, já jsem to řekl spíš pesimisticky, ale vlastně chci říct, že nic lepšího není, ale že to je dobrý. Ono to je třeba na těch burzách některé věci implementované, ale třeba ne dost důsledně. A na těch burzách, kde se pohybujeme my, tak my se setkáváme s tím, že to tam fakt mají jakoby takové věce. Minimálně aspoň na ten pohyb ceny. Se to stalo xkrát, že cena se hnula moc a prostě burza zastavila obchodování, že je příliš velká volatilita a pauza prostě. Všichni se vydechají a pak začnou obchodovat znovu. A ani to nebylo tím, že někdo udělal chybu. Prostě byla nějaká událost, která způsobila velký pohyb té tržní ceny legitimně. Na těch trzích, kde my jsme, tak tam to je, se setkáváme s tím, že ta ochrana je dobrá, ale jako existují trhy typu, že byl flash crash v Americe, to bylo před rokem nebo před dvěma, kdy prostě v tom jednom dní, že došlo k tomu, že k velmi prudkému poklesu cen akcí a zase prudkému návratu v řádu minut, tak za první, nebylo to způsobeno teda high frequency tradingem primárně, ale bylo to tím, že někdo se splet a poslal objednávku na nějakou úplně šílenou tunu něčeho, co chtěl prodat. Teď teda nevím, jestli se splet, a myslím, ne, že se splet. Byla to lidská chyba, byl to nějaký obchodník z Berkeley v Londýně, který se zadával pokyn ručně. A on nechtěl to tam dát, to vím. Místo tisíce těch jednotek tam dal milion. Prostě že o klasický zjednodušení, který vymyslí programátor, aby ušetřil místo. Zadáváte všechno v tisících. Pak přijde jakoby ráno do té banky člověk, který si předtím tu noc párkrát šutnul koksík a zrovna zapomene to, že je to v tisících. A prostě to tam zadá, chce zobchodovat tisíc a dá tam milion. Že? A odpálí to bez jakýkoliv limit checku do týmu. No, takže tohle třeba bylo primární příčinou, pak ty automaty nějak na to začaly reagovat, třeba ne úplně zdravě. Ale chytrý automaty, jako máme třeba my, se vypli, protože viděli, že se děje něco divného, takže je to i ono, jakoby z regulatorního hlediska vyžadovat, aby ty participanti, high frequency tradeři, aby prostě měli zákonnou povinnost mít takové jako procedury ve firmě, které zajistí, že se takovéhle věci řeší v těch systémech. Jo, a pak samozřejmě, když to nemají, tak jako tvrdí flastry na to. Třeba my tohle řešíme už s šéfem tradingu u nás, konkrétně já. Poslední už nějakých 9 měsíců, kdy prostě se jenom
jakoby postupně jsme vydefinovali to, co nás napadlo, že se vlastně může stát za průšvih. A dali jsme si za úkol vymyslet, co by v tom systému nebo někde po cestě mělo být, aby když se to stane, tak aby se ten systém vypl, nebo prostě jenom se přestaly exekuovat objednávky. Dneska je to ve stavu, že tak 80% z toho je zrealizovaného, něco ještě zbývá dodělat. A jakoby plán byl potom z toho udělat třeba nějaký článek, který se pustí do světa. Samozřejmě ne s těma našima konkrétníma nastaveníma, ale nějakou obecnější verzi. Ono se ukazuje, že to zobecnění je strašně těžké. Jo, že vy děláte tu, vlastně ten kontrolní mechanismus nějak na míru k tomu, jak se má systém chovat. A asi jakoby stejně časem něco z toho vznikne a pro nějakou třeba inspiraci. Ale je to strašně těžké. Jo, prostě jenom domýšlet ty možné konsekvence toho, co ten systém může dělat. On se vám ještě promění, že jo, ty modely. Jo, prostě reagují na jiný vstupní signály, dělají jiný akce. A prostě nemůžete to mít nastavený příliš úzce, protože potom si to omezíte moc a přestává to fungovat. A jako v zájmu každého rozumného high frequency tradera je, aby tyto ochrany samozřejmě na svojí straně měl, protože nikdo, kdo obchoduje s vlastníma penězma, tak nechce prodělat. Ještě znovu bych uvedl ten příklad, jak říká Martin, někdo se splet, zadal objednávku v milionech místo v tisících. Jsou i případy, že přišel s prominutím opilej trader do práce a prostě obchodoval jako totální šílenec. To taky jako hejpal s těma finančníma trhama naprosto šíleně. Takže nakonec, jaký je rozdíl mezi jako porouchaným automatem a šílencem? Jako takhle, my jsme o tom někdy diskutovali, došli jsme k tomu, že v podstatě jako může to být tak, že ten automat se může fakt jakoby brutálně zbláznit, že může být fakt insane, že vůbec neví, co dělá. Že nemá jako kontext, co dělá, nemá kontext toho dopadu, toho, co dělá. A ještě to dělá nějak hrozně rychle. Jo? To asi jako lidský trader neudělá, to je pravda. Ale prostě, že tam budou čeky, kteří to zastaví, detekují, tak... Ale ještě k tomuhle příběh loňského roku, z léta. Americká firma Knight Capitals. Jen je zajímavý případ kombinace lidské demence a jiné lidské demence. Firma, která patřila mezi top 5 algo obchodníků na světě. Obchodovali především akcie a obchodovali je fakt ve velkým. Měli bankroll, to, jakoby ten kapitál toho svého obchodování někde kolem 350 milionů dolarů. Měli poměrně dobře a sofistikovaně implementovaný bezpečnostní checky, který ten systém vyply, když se začalo tím něco jiným. Obchodujou a vinou programátora se tam dostala nějaká chyba, že ten systém pořád dokola ty akcie kupoval. Nikdy neprodával, prostě někde otočený znamínko. Shit happens. Jako to se pak stane. A není to tak těžký, aby se to stalo. No ještě k tomuhle teda, jako tam, aby to totiž ještě zajímavější tím, že oni ještě tohle chtěli deploynout do testovacího prostředí a omylem toho chtěli do produkce. No, z toho testu jsem dostal do produkce a teď u toho sedí ten trader. Když to prodělalo 100 milionů, tak se to vyplo, ten systém. Prostě bezpečnostní check je dobře nastavený, že třetina bankrolu. Pryč. Risk, jakoby management, procedura, zkontrolovat, jestli to, co vidíte, se skutečně stalo. Sedí tam člověk, který se na to podívá a říká, hele kluci, tady to nějak, to je divný, prostě to nějak nesedí na to, co jsem byl zvyklý. Jasně, udělali tam změny, prostě mělo to jít do testů, ne do produkce. To vypadá nějak divně, to asi je nějaká chyba jenom v tom reportování, puste to znova. Dej to znova. Obchoduje to, prodělá to dalších 100 pare, zase jim to vypne. Člověk stejný se na to podívá a řekne, hele, to je to stejný, puste to, když se jim to vyplo po třetí, tak už to bylo tím, že to vypla burza. Volali jim a říkali, hele, co se tady děláte. A tenhle ten člověk jako se strašně udiveně na tom telefonu zeptá, my to opravdu děláme. A konec. Prostě prodělaných 450, jako mnohem míst, než měli ten bankroll, vyní to. Jo, a jak tomu chcete zabránit? Co chcete mít nastavený líp? Jo, nejde. Prostě, když se vám takhle sejde po cestě několik soušením blbců, který jakoby tu chybu udělají vlastně nějak zároveň, tak můžete mít bezpečnostní opatření, jaký chcete. A stejně vám je dokážu heknout.
A nejde dělat něco jako roubek prostě, že... Z těch peněz. Já nevím, jestli to nebudu za něco takovýhle hlubí. To samozřejmě přestalo fungovat, že jo, celý ten svět. Jako jsou tam procedury pro, oni tomu říkají erroneous trades, jako chybní obchody, ale to jsou, to se na to nevztahuje. Jakoby ta burza má nějaký instrument, když je třeba nějaká chyba v tom hostu. No, oni mají právo obchody zrušit. To se občas stane, že prostě oni taky vyplujou nový verze, občas je tam nějaká chyba, ale typicky ta chyba je, že třeba tam je nějaký alokační algoritmus, že když vy někde máte ty svoje objednávky, které tam držíte, přijde ten aktivní hráč, tak typicky na té ceně těch zájemců o realizaci toho obchodu je desítky, stovky, všichni ho chtějí. A to prostě nějak nastavuje pravidla, jakým způsobem se mezi ně rozdělí ten příchozí trade. A když třeba v tomhle ta burza má nějakou chybu a zjistí to s nějakým odstupem, ale oni to většinou zjistí dost rychle, tak mají právo říct, tyhle ty obchody neplatí, protože prostě byly udělané špatně. Jo, ale stává se to strašně málo. Samozřejmě ty burzy se na to dávají obrovský pozor, mnohem větší než ti algohráči, protože pro ně oni si nemůžou jakoby vybudovat image někoho, kdo to systematicky má chyby, protože tam pak přestanou obchodovat a budou ten produkt obchodovat jinam. Protože třeba to zrušení těch obchodů je pro ty obchodníky procesně extrémně složitá věc. Jo, jakoby v tom, musím mi to představit, že RSI jako subjekt podlíhá extrémně přísný regulaci ČNB, že my každý obchod, který provedeme, musíme ČNB odreportovat. To, že oni ty data nikdy nedokážou zpracovat, to je něco jiný příběh. Když teď už možná dokážou, ale strašný rok, když jsme jim dávali seznam našich obchodů vždycky za ten měsíc. Jim ten systém na tom spadl. Jako původně to bylo v Accessu. Původně to bylo v Accessu a byl problém, že jako nám se to do těch accessovských, do toho souboru jako nevešlo. Za to oni měli, myslím, reportovací období jednou za čtvrt roku, tak to jsme, myslím, zkrátili jakoby na měsíc, aby se to vešlo. Ale stejně myslím, že to nějak nebyli schopni importit potom. Teď jsme nějakou webovou službu a ta to nějak dává, akorát to trvá to dlouho. No. A reportuje se to jakoby každý den, ale nevím, co tam s tím pan dělá. Jaký jsou datový obvědy, jako jaký musíte poslat? U těch tradeů jsou to, kolik jsme říkali, 1,7 milionu tradeů za měsíc, jenže oni by chtěli vidět, oni by chtěli vidět každou jednotlivou objednávku, kterou jsme na burzu dali. No, nebo je 50 za sekundu, jako, no. A jedna objednávka je kolik balití teda? No, jako, pokud je to nějaký záznam databázy, tak prostě je to, oni k tomu chtějí spousty jako doplňujících fieldů, takže jako, abychom byli schopni vůbec to ustát, tak takhle my ani nedáváme vlastně všechny instrukce, které jsme tam dávali, my dáváme takový, který by něco zobchodovali, nebo pak byli zrušený, ale ne ty mezi instrukce, jak jsme ten pokyn měnili v průběhu, protože oni, to, já to nemyslím nějak zle učiním, ale prostě oni by si s tím neporadili, ani by jim to vlastně k ničemu nebylo, to na informace. Ale jako my je samozřejmě máme u nás. Mažete ty data časem, nebo to všechno prostě sehážete a prostě rozpovám tam? Spousty dat se zbavujeme, spousta dat je zbytečný. No, pak zjistíme. Prém ta otázka těch dat, no je to netriviální téma, že? Jakoby všechny data si logujeme sami. Prostě opravdu všechno, co se na těch burzách, kde my jsme, stane, tak si logujeme a jakoby ty úplně raw detailní logy nějakých rozhodnutí toho systému ty mažem. Měsíce až dvou, to je něco, co, když ještě pak řeknu vtipný příběh, ale ty data, co se pak dělá na těch burzách, to si skladujeme, protože se ukazuje, že když pak chcete jít na nějakou novou burzu a chcete ty data v té kvalitě, kterou my požadujeme, sehnat, tak je to prakticky nedostupná věc. No, tady třeba u mě řešíme na některých těch trzích, kam chceme jít, prostě nikdo nemá. No, že má nějaký... Hmm. Firmy, které se specializují jenom na to, že vlastně ty data zaznamenávají, ukládají je a pak je prodávají dál.
Ale stejně prostě je to takové množství, že to dělají třeba v nějakých shotech po x milisekundách a prostě tak spousta té informace chybí. Jo. Takže ten náš scénář, když chceme někde začít obchodovat, je, že tam třídíme to připojení, postavíme si tam tu serverovou infrastrukturu, pustíme si tam ten náš systém nějakým rytmovým módu a třeba 3-4 měsíce jenom logujeme data a neobchodujeme. Tak se na tím udělá nějaký analýzy, nějak se to prozkoumá, vymyslí se, jak by se na tom dalo obchodovat, zkusí se to skalibrovat. A to je ta oficiální verze. Ta méně oficiální je, že prostě se vybere něco nejpodobnějšího a to se na tom zkusí pustit a kouká se. A pak se typicky kouká. Ale ten chybrý příběh právě s tím archivováním těch logů. Se nám stalo někdy loni, že přišla za náma burza CME a řekla, vy jste tamhle před půl rokem na tamhletom trhu 9.15 realizovali tamhleten obchod a my si myslíme, že jste měli nějakou inside informaci a chceme vědět na základě, čeho jste ho udělali. A tak se tak jako, jo, kdybychom ty logy měli, tak jako je to vlastně úplně jedno. Ta naše odpověď byla, no, když se podíváte kolem, tak my kolem jsme zrealizovali stovky dalších obchodů. Jakoby na stejnou stranu, na opačnou stranu. A prostě je to proto, že nám ty naše modely řekly, že to máme jako zobchodovat, že? Jo, a oni prostě si vybrali, že pak na tom trhu něco stalo, prostě tenhle obchod byl těsně předtím, než se to stalo náhodně, jo. A ona to prostě myslela, že my jsme měli nějakou informaci dřív než ten trh, což je jakoby zakázaný, tím se říká insight trading. Takže je to nějak velice těžko prokazatelná věc. Ale třeba nás vyšetřovali kvůli tomuhle, no, že prostě taky taková ukázka nějakého nesmyslného procesu, že, který prostě tam dělá spousta lidí na té burze. Na to byl vyšetřovací telefonát do mailu, ale že tam ten regulátor americký, byl rozhovor telefonický s šéfem tradingu, byl jsem u toho já, takže nejdřív prostě nám řekli naše práva a tak dále, všechno, co řekneme, tak prostě jako kdy nás zavřou hned pomalu, prostě. Nadiktovali jsme svoje iniciály a tak. A pak byla série otázek, jsme se bez tím domů kroutili hlavou a ta vyvrcholila otázkou, jestli máme nějakého známého na ministerstvu ropy. Nemáme žádný ministerstvo ropy. Oni jako OK, a prostě jeli další otázky. A pak Jo, jasně. A teprve poté, co došli k tomu ministerstvu ropy, tak teprve potom položil otázku, můžete nám říct, jaká byla vaše motivace pro vaši objednávku v 9, 15, 23 číslo, tolik a tolik na 1000 logů prodej? Ne, nemůžeme říct. No. To, že, a přesně jak říká Martin, to, že v okolo v té samé minutě bylo dalších prostě 100 těch objednávek, tak to, jako, to asi nehrálo roli. Ale zpátky, jak jsem mluvil o té složitosti toho rollbackování těch tradeů, jenom jak to funguje, ještě pro představu. RSE je firma, která obchoduje na burze. Je tam ta instance té burzy, která teda jakoby garantuje to, že tam že ty obchody, které proběhly, tak skutečně proběhly. A to je ta podstata, o které mluvil Michal na začátku, že ta burza garantuje, když se od vás tu objednávku vezme od někoho jiného, tak prostě už se to stalo a nejde to vrátit. A navíc je to tam ještě jakoby třetí instituce, která se říká Clear, a to je instituce, která garantuje ještě nezávisle to, že vy třeba máte dost peněz na to, abyste opravdu mohli obchodovat. Vy máte u něj, abyste neměli u sebe, jo? Abyste, když se vám stane to, že je takovýhle průšvih, že vy proděláte obrovský peníze, samozřejmě nemůžete posílat online té burze ze svého nějakého účtu. Ale máte u toho Clearera nastěhovaný a on garantuje, že to, že když vy proděláte 100 milionů dolarů, takže on je té protistraně dá. I když vy prostě tu firmu ten den zrušíte, odjedete do Karibiku, už vás nikdo neuvidí, tak ten Clearer je ta finanční, jsou to obrovský finanční domy, jako renomovaný, aby ta burza s nima vůbec tu smlouvu měla, který mají obrovský cash a jsou velice stabilní. Až na ty chvíle, kdy nějaký z nich zbankrotuje, jako před 2 lety, kterýho my jsme třeba měli peníze. A ten garantuje to, že té burze ty prodělané peníze fakt dá. A když a ještě má jakoby na zodpovědnost, že nějak rozumně kontroluje tu vaši jakoby rizikovou expozici během toho dne, že když vy proděláte víc, než byl ten balík peněz, tak to doplatí ta instituce.
je další klíčový bod, aby to celý fungovalo. Že je tam prostě někdo, kdo těch peněz má třeba 10x víc, než kolik u něj mají uložení ti klienti. Sám si řeší to, aby je hlídal, aby oni prostě nedělali moc velký, moc rizikový věci. Jak to udělá, to je víceméně na něm. A když se mu to nepodaří, tak prostě za to zaplatí. A zase ten obchodník mu pak platí jakoby za ty svoje zrealizované transakce nějaký malý fee. No, že z každý transakce zaplatí něco burze, něco tomu clearerovi. Prostě takhle ten svět nastavený, aby tam vznikla ta globální důvěra. No, prostě není možný, nefungovalo by to, že by ty vztahy byly přímo mezi těma firmama nebo mezi tou firmou a burzou. Jako jasně, některé burzy udělají ten clearing. No, že vy, když tam chcete obchodovat, tak té burze dáte nějaký peníze a oni vám řeknou dobrý, za to vy tady můžete zobchodovat 1000 těchhle těch věcí na jednu stranu, 1000 na druhou, ale víc vám nedovolíme, pak vám ty ordery budeme zamítat, například. Tam potom v tomhletom nastavení udělat ten rollback je něco prostě šíleného, že musíte udělat burza, musíte to udělat vy, musíte udělat ten clearer, teď se všichni musí domluvit na tom, že ty pozice, které třeba ten obchodník si myslí, že co teda má nakoupený, prodaný, tak se shodují s tím, co vidí burza, tím, co vidí ten clearer a celý je to strašně složitý. Takže ty procesy nejsou jednoduchý, jenom díky tomu, že musí být, protože tam prostě nesmí být chyba. Protože pak to doučtovat, to už by bylo prostě nevratný proces a vznikl by strašně bordel. A vypl se notebook. Tak. Tak se ptejte, co vás ještě zajímá. Těch 30% to se týká těch futures teda, jo? Nemluvíte těch produktů, které tam obchodujeme. Nemluvíte o bondech přímo, mluvíte jenom o těch futures, když mi říkáte 30%. Je to jakoby v tom, na těch trzích, kde těch, my jsme. Těch segmentů. Jakoby samozřejmě ne v, tý, v tom zobchodovaném bohatství celosvětově. A v těch ostatních komoditách, jako jsou třeba akcie, nebo teda ty bondy, tak tam to HFT teda se taky uplatňuje, tam jsou větší latence, ale přece. Tam je to. Je to právě brutálnější. Tam je to mnohem víc než. Třeba ropy jenom v takových komoditách to taky taky jo. Nejvíc frče je akcie, určitě. A ty komodity taky. U těch akcí to začalo, nebo začalo. Jako jedna z těch zjevných strategií je, že ona se akcie, jeden titul obchoduje na více burzách na světě. Prostě akcie IBM se obchoduje na týhle burze v Americe a týhle burze v Americe. A teď prostě vznikají tím příležitosti pro arbitráž, že když se stane, že na této burze má jinou cenu než tady, tak tady koupím, tady rychle prodám. Je to jako, představte si, kdybyste se díval, kdybyste monitoroval v anonci, že někdo bude inzerovat, že prodá, já nevím, Bavoráka, a měl byste prostě nějaký trigger, že když ho prodává za 200 000, tak je úplně jasný, že to je prostě jakoby dobrá koupě, a teď byste rychle prostě jako mazal, že jo, a pro telefon a volal mu, že to teda berete vy. Tak jako na tom akciovém, v tom akciovém světě se právě často objevují takovýhle zjevné příležitosti. A pak tu příležitost vyhraje ten, kdo je nejrychlejší opravdu. A tam vzniklo to, jak říkal Martin, prostě ukrajování stovek nanosekund a tak dále. Tam hlavně to je. Jo, a je to hlavně kvůli tímhle s těm úplně nejzjevnějším příležitostem, že prostě každý ví, že je to ziskový a jenom teď je brutální souboj, kdo to jako vyhraje. Jo. A ještě jak jste se ptal vy, jaká je alternativa té rychlosti, tak to je právě ta chytrost. Že já nebudu jenom čumě do anonce, až tam bude Bavorák za 100 000, ale klidně si ho koupím za 923 512, když po nějaký opravdu chytrý úvaze usoudím, že to je dobrý za tuhle cenu koupit. Protože si myslím, že jakoby správná střední hodnota té ceny je 915 000. A můžeme to trvat, protože trošku díl jsem nad tím zamyslet, ale ve finále to udělám dřív, než ti ostatní, kteří čekají, až ta příležitost bude úplně prostě takhle jako zjevná totálně. Prostě vybíráte si reální příležitosti obchodování, než ti rychlí hráči a jakoby hodně musíte vybírat, kde vlastně chcete obchodovat. No prostě jsou trhy, kde s tou chytrostí moc neuspějete, protože tam nic chytrýho dělat nejde. A jsou trhy, kde naopak ta chytrost přináší extrémní konkurenční výhodu a ta rychlost, když ji nemáte úplně ultimátní, tak není jakoby příliš na škodu. A jenom jakoby prostě ten finanční svět dneska je tak rozsáhlý, že
ty příležitosti jsou tam strašně bohatý pro obě dvě typy těchto strategií. Jo, že těch obchodovaných komodit a vůbec typu obchodování je dneska nepřeberné množství a těch peněz se tam točí hodně. A věřím prostě tomu, že, nebo víme, že prostě ty firmy, které se zaměřují čistě na tu arbitráž a prostě jdou obrovský prachy do těch technologií, tak si najdou ten svůj píseček, kde s tím budou úspěšní. My jako obchodník, který je spíš zaměřený na chytrost, jsme si taky našli svůj píseček, kde jsme dobrý. A teď se rozhlížíme a budeme zkoušet prostě jiný písečky, jestli tam ta chytrost ještě bude stačit. A třeba, když bychom tady před váma stáli za 2 roky, tak bychom povídali o tom, jak ta chytrost byla k ničemu, tak jsme se rozhodli, že prostě ty investice začneme dělat do té rychlosti. A nějak to zafungovalo. Jo, je to jedna z variant, která může přijít. Jo, že prostě si řekneme, dobrý, už došly ty trhy, kde tou naší chytrostí jsme schopní být úspěšný obchodník a zároveň chceme tu expanzi nějak ní pokračovat a byla to nutnost, bez který to nešlo. Teď si myslíme, že třeba ještě to není úplně potřeba, ale ještě tam nejsme, neobchodujeme tam, může se ukázat, že to bez toho prostě nejde. Ještě chytnost má vliv na to, jak ty burzy párujou ty objednávky, nabídky a ty koupě a jak moc ty různý algoritmy se rozdíly mezi těma burzama, jak moc toho nezneužít, že se musíte chovat úplně jinak na jiný burze, proč je párují jinak. Jakoby pro ten markt, pro aktivní obchodování je to úplně jedno. Tam vás ten alokační algoritmus vůbec nezajímá, vy prostě si najdete to, co chcete zrealizovat, tam pošlete tu svoji objednávku a vlastně kdo je ta protistrana, jak se to rozdělí, vás vůbec nezajímá. Pro ten market making je to naprosto klíčová věc, protože vy vlastně nějak jakoby říkáte typicky, že se chcete jenom nějak účastnit. Vy nechcete být ten jediný, kdo bude sbírat ty obchody, protože potřebujete to riziko šérovat s těma ostatníma hráčema, který ten trh tvoří. A nějak jste schopný teoreticky odvodit, jaký podíl jste schopný, je možný na té burze tvořit, aniž by už ta jakoby price discovery tím byla příliš postižená. A tam je to, kde vstupuje do hry ten alokační algoritmus. Na jedné straně spektra jsou algoritmy, kterým se říká prorata. Ty fungují tak, že se vezmou třeba celkové velikosti objednávek těch jednotlivých hráčů, kteří jsou na té ceně, a poměrově podle toho, jakou část tvoří, se jim přidělí ta část toho obchodu, s tím, že tam jsou typicky díky zaokrouhlování nějaký zbytkový hoty, který se nějak rozdělí, tam už se to jakoby liší. Na druhou stranu se na tom dá zajímavě ta strategie optimalizovat, že vy si vlastně tou svojí proporcí můžete trošku vybírat, kolik z těchto zbytkových chcete nebo z toho celku. Tam je prostor na velkou chytrost. A na druhé straně spektra jsou algoritmy, kterým se říká price time, někdy FIFO. A prostě je to čistě řazený podle času, kdy ty objednávky přišly do fronty. A vy, když ji tam máte a neměníte ji, tak ona se vám v té frontě postupně posouvá dopředu, jak ty před vámi obchodují, a když se dostanete na řadu a přijde obchod, tak ho dostanete. Tam v rámci toho jakoby vlastního rozdělování obchodu není moc prostor na to být nějaký chytrej, tam jako je to jasně daný. Samozřejmě to, kde třeba jste v té frontě, může mít nějaký silný efekty na to, když se rozhodujete, jestli tam tu objednávku ještě chcete mít nebo ne. Jo, že prostě když jste vepředu, tak si tam spíš ještě chcete podržet, protože ona ta cena, jak jsme říkali, trošku jakoby fluktuje, tam nějaký prostě náhodný pohyb. A je nějaká pravděpodobnost, když se posune v té ceně, kde vy kotujete a vy tu objednávku chcete rušit, takže za nějaký čas se zase vrátí zpátky, a ta pravděpodobnost je někde kolem 50%. Takže vy, když jste hodně vepředu, tak jako spíš tu objednávku asi nechcete zrušit, abyste ji pak dali se nakonec, to je k ničemu. No, takže ano, v tomhle je tam nějaký prostor na to, aby dělat to optimálně je. A je to poměrně složitá věc. Ukazuje se, že pak nějak mnohem složitější než na té proratě. To vymýšlet tak, aby to bylo optimální, že tam potřebujete dovolenit spoustu věcí. No a pak je spoustu algoritmů mezi tím, kde ty burzy tím, jak se snaží jakoby poskytnout to nejoptimálnější prostředí pro realizaci jakoby tvorby ceny toho výsledního produktu,
tak zkouší různý experimenty, které jsou někde mezi tím. Jsou asi takové dvě nejrozšířenější verze, kde buď ta burza řekne natvrdo, že když přijde obchod, tak třeba 60% jde do prodaty, 40% jde do price time. Jednoduchý, každý si umí naložit. A pak některé burzy zkoušejí to, že udělá nějakou složitější matematickou transformaci. Jo, že prostě zadefinují nějakou váhu těch objednávek, kde část je prorata, část je ten price time a vypadne něco, oni tomu říkají třeba time prorata, kde vypadne nějaká výsledná váha, podle které se ty obchody rozdělují. Pro chytrý obchodník nádherný prostředí, protože jakoby dohlídnou ty efekty tohohle algoritmu pro tu výslednou ziskovost těch objednávek je nějaký hodně složitý. Prakticky nikdo to nedělá a je tam velký prostor pro to si tam optimalizovat tu svoji obchodní strategii. A jinak jakoby ve světě drtivě převládají ty price time algoritmy. Je to prostě o tom, že jak pro tu burzu je to lehce implementovatelné. Prostě ten host je rychlej, nemusí tam řešit ty alokace mezi ty objednávky. Prostě to tam odmazává a funguje to implementačně jednoduše. A je toho fakt jakoby převážná většina. Když člověk odmí ten finanční svět. I pro ty obchodníky je to jednoduchý, že my třeba na spoustě těch trhů, kde jsme, tak jsou to spíš ty prorata algoritmy nebo nějaký jemný příměs toho price timeu. Spíš menší část jsou ty čistý price timey, ale je tam vidět hodně silný tlak třeba ze strany těch menších obchodníků na posun k těm price timeu. Že prostě oni jak nedokážou si spočítat tu proratu, nebo tu ještě asi jo, ale ty kombinace se nedokážou spočítat přesně, tak jim to dělá problémy. A slibujou si, že když to posunou k tomu price time, že začnou vydělávat víc a tak. Takže tam my taky jako bojujeme za to udržení těch prorat algoritmů, protože je to naše zase silná konkurenční výhoda tím, že to matematicky umíme přesně spočítat v těch modelech. Stává se vám často, že se vám někdo chce nabourat do systému nebo vám zahlcuje data centra? Tím, že je to, nebo že se nám někdo chce nabourat do systému? V rámci toho vnitřního boje o tu rychlosti, protože vás trošičku zpomalí. Páni, jak by to udělal? Přemýšlím. Třeba obyčejným zahlcením dotazů nebo jako vyloženě. Existuje praktika. Existuje praktika, která se jmenuje quote stuffing, kterou některý hráči dělají, se záměrem právě jakoby zpomalit ostatní. Tato praktika je považovaná za nekalou a spočívá v tom, že jako na tu burzu dám spoustu objednávek, a když se začne něco dít, tak je začnu jako zcela záměrně rušit, a přitom ty objednávky nedávaly žádný smysl. A dělám to kvůli tomu, abych vlastně ten host zatížil a zatížil ho nějakýma operacema, které jsou moje, a abych vlastně získal nějakou výhodu v tom, že vlastně tím, že ho zpomalím, tak potom, že se dostanu dříve do fronty. Já to říkám hrozně zjednodušeně, ale to takhle nedává moc smysl. Ale prostě dá se jakoby manipulovat s tím hostem nějakými nekalými praktikami, že se jako přetíží a tím tam člověk může jako něco vydělat. Jinak jako, že by se dalo zaútočit třeba na infrastrukturu nějakého protihráče, jako na souseda, to se asi dost dobře nedá, protože ty infrastruktury jsou oddělené. Co se týče útoků na protihráče na těch trzích, tak spíše než technický útoky bych řekl, že jsou takový, jak to říct, jsou to technický, nejsou technický, mám na mysli takový ty manipulanty klasický, jo? Že někdo prostě udělá to, že řekne, já chci prodat jahody za tuhle tu cenu a chci jich prodat hrozně moc, a udělá to jenom kvůli tomu, aby zmátl ostatní, aby si mysleli, že je dobrý za tuhle cenu prodávat. Oni za tu cenu začnou prodávat taky. Já vám dám příklad s tou tržnicí, jo, abyste to pochopili jakoby úplně. Představte si nějakého megavětnamce, který prostě rozloží
brutální množství stánků za hodama a řekne, jsou za 20 korun. A teď ty ostatní chudáci Větnamci dostatní, který nabízeli doteď za 22 korun, tak si řeknou, my musíme jít taky za 20, že jo, aby jsme taky jako něco prodali. Tak si tam vedle něho stoupnou za těch 20 a teď ten mega Větnamec udělá to, že ty stánky rychle složí a nakoupí to od těch, co tam za těch 20 začali nabízet. A začne to prodávat za 20. Přesně. To je zlej Větnamec, jo. A hodní Větnamci jakoby jsou kvůli tomu zařízní. Oni teda jsou hodní, ale zároveň hloupí, že jo. Že jako prostě nepoznali, že ten mega Větnamec je zlej Větnamec. Říkám Větnamec, ale mám rád Větnamce. Ale tohle se na těch finančních trzích reálně děje a to je jakoby mnohem větší problém, jo, než to, že by se vám záměrně někdo snažil pak nabourat do té infrastruktury. Samozřejmě my to řešíme, nějakou bezpečnost, tomu se váže i bezpečnost třeba těch jakoby zdrojáků, že jo, co máme tady. Bezpečnost toho, když přijímáte novýho člověka, jak ho prověřit, že tam nejde jenom proto, aby si něco odnes za 3 měsíce a podobně. Ale ty jakoby hackerské útoky tím, že je to nějaká privátní síť, kterou my si spravujeme a budujeme sami, tak jsou nějaký hodně těžký. No, že tam prostě se nedá úplně jednoduše do ní dostat někde, že typnete někdy nějaký IPčko, ty servery nejsou vidět. No, samozřejmě musíte na to mít dobrý lidi, kteří vám tohleto dělají. Není to. Ale tohle vyřešit se dneska už umí. A jako stojí nějaký peníze, ale vyřešit to jde. Tedy manipulace té ceny jsou větší problém, to je něco, s čím my dlouhodobě na těch trzích bojujeme. Spíše, aby jsme se na to nenechali nachytat. No, protože samozřejmě ty algoritmické systémy se rádi nechávají nachytat tím, že zpracovávají nějaký signály a vy, když jim postršíte nějaký falešný, oni na to začnou nějak reagovat, že si to chvíli zkoušíte a pak to rozjedete ve velkým. A ten algoritmický obchodník má poměrně těžkou úlohu v tom, že se toho musí nejdřív všimnout, že se to děje. Což pokud to ten manipulant dělá chytře a nedělá to moc nenažraně, tak je to docela těžké. A oni většinou to nevydrží, a když to začne fungovat, tak chtějí víc a víc a víc, až si toho někdo všimne a pak jsou to takové vtipné jakoby seance. Ale to zábava na druhou stranu to dělá, protože vy vymýšlíte strategii, jak ho nachytat na té jeho manipulace. Prostě jak to detekovat a potom, že on jakoby v tu chvíli, kdy on to někam chce manipulovat, tak to manipuluje tak, že jakoby ty objednávky, které on tam ukazuje, jsou ztrátu proti té tržní férové ceně. Ale když to teda poznáte, tak prostě do něj můžete jít a typicky on na tom prodělá dost peněz. Ale je to taková psychologicky docela těžká hra. Značný judo, jo. Právě nevíte, jako jestli náhodou, vždycky se může stát, že vy si to jenom myslíte, že je to ten manipulant. A ta tržní cena se tam fakt jakoby zůstane. A vy vlastně zrealizujete nějaký extrémně ztrátový obchod. No a teď to rozhodnutí toho člověka, že tohle pak může to dělat i stroj, ale to jsme zkoušeli. To nedělá dobrotu. Jo, že prostě ten automat nějak třeba tomu traderovi napoví, tady si myslím, že tohle je manipulant. A ty rozhodni, jestli tam pošleš... On je mega Vietnamec. Byl asi mega Vietnamec. On říká koňský hamburger. Třeba s nějakou pravděpodobností 80%. A ty se rozhodni, jestli si s ním zahraješ hru třeba o 1 000 000 euro. A teď tam sedí ten člověk, že jo, a má to rozhodnout. Kolik to má sekund, ten člověk? Docela dost. On tam ten mega jakoby je... Prostě je tam díl. Takže ono, součástí tý... Čeká, než jako zmate ty menší, ty méně odrolí, aby se k němu připojili a... Jo, to si trh, kde my tvoříme třeba 30 až 40%. Tak to znamená, že on víceméně čeká na to, až se k němu přidáme my. A ve chvíli, kdy se to skane, tak prostě tu svoji objednávku zruší a... A koupí si to od nás. No a teď, jo, když my se nepřidáme, protože ten systém teda si myslí, že je to tenhle ten Větnamec, tak on čeká, že jo, tak čeká třeba minutu, dvě, to jsou jakoby, tak ještě chci říct jednu věc, v finančním trhu, jak to vlastně funguje, tam ještě takový zajímavý efekt na úrovni té latence a měření, ale že on prostě čeká a prostoru je tam dost pro to rozhodnutí, jo, když ten trader ví, že tý situace bude vystavený, tak prostě dokáže to vyhodnotit nějak relativně rychle, že se to dá stihnout.
ale ta psychologie je tam obrovsky složitá věc. Jo, a i proto tam Michal na tom jednom svém slajdu byl, že vlastně cíl toho obchodování, aby tam ten lidský vstup byl naprosto minimální. Jo, protože ty lidi tomu nefungují dobře. A ta psychologie je fakt jakoby strašná čarodějka, kdy ten člověk, když má tu možnost to obchodování nějak ovlivňovat, tak po nějaký době začne mít pocit, že ten trh v ozovkách umí číst, že je schopný predikovat, co se bude dít. No, ono to vzniká tím, že tam je takový zajímavý psychologický bias mezi negativní a pozitivní realizací různých situací, kdy se zobchodovalo třeba něco většího. Ten člověk si pamatuje prostě spíš ty negativní a na základě toho si pak udělá svůj odhad, že on to přece věděl, že to tak bude a ten systém to zobchodoval, bylo to blbě. A ten trader to věděl dopředu, že to bude blbě, že to že tam nemá být. A samozřejmě takovýho nefunguje, když se pak udělá dlouhodobá analýza těchto těch lidských rozhodnutí, které jsou udělané takhle na základě nějakého feelingu, tak je to ztrátová strategie. A to máme vyzkoušené, že jsme to třeba zkoušeli, tyhle ty rozhodnutí dělat nějak docela sofistikovaně, že ten automat napovídal a ten trader pak jakoby si vybral stranu a ten počítač už to dokončil. A ta úspěšnost je někde tak jakoby 45%, čili jakoby systematicky prodělává. Ale to zajímavé, co mě ještě napadlo, že zajímavý říct, a trošku nám to tam možná chybělo, že ty finanční trhy, to dění na nich, ty datové toky, fungují v takových zajímavých kvantech. Že ono, jsou poměrně dlouhé úseky, třeba několik vteřin, až desítek vteřin, kdy se na té burze nestane vůbec nic. Nechodí žádný update v tom price feedu, nikdo nic nedělá, tam pohoda, klídeče. Pak se někde něco stane a najednou na sekundu, dvě, tam začne tání peklo. Všichni začnou něco dělat a těch hráčů je tam fakt spousta a vám v těch dvou vteřinách přijde 50 000 updateů, se kterýma vy se musíte poprat a nějak na ně ještě reagovat tím systémem. Jo, a člověk, co udělá na začátku, když má ten algoritmický systém, tak si začne dělat nějaký statistiky, který si sbírá třeba jednou za 100 milisekund nebo jednou za vteřinu. Tak se na to podívá za celý den a dělá si nějaký průměry, SDčka, mediány, kdo ví co. A zjistí, že je úplně v pohodě, že ten systém pracuje skvěle, všechno stíhá. A přitom vidí jakoby divný seance, kdy to tím číslům úplně neodpovídá. A je docela dlouhá cesta jakoby posunout se i vůbec jakoby to zjistit, že to tak je a že to tak funguje od té úrovně toho jakoby pravidelného samplování na to, že se ty statistiky začnou sbírat trošku jinak. A začnete se zaměřovat, když tomu říká microburst. A prostě okamžiky, kdy najednou vznikne obrovská zátěž, kdy ten systém musí být schopný reagovat extrémně rychle na obrovské množství informací. Samozřejmě je spousta strategií, jak to řešit. No, buď ten systém máte vyladěný tak, že to ustojí. My si třeba děláme nějaké analýzy, kdy vlastně víme nějaký ty reakční doby těch jednotlivých komponent a necháme to projet nad záznamem toho price feedu a generujeme si nějaké grafíky toho, jak ten systém je kde spuštěný a říkáme cena, aby jsme se nedostali třeba nad trojnásobek toho standardního času, který víme, že ten systém umí. Druhá varianta je, že si v těch obdobích klidu předspočítáváte ty varianty, které můžou nastat. Což je věc, kterými dlouhodobě přemýšlíme, ale samozřejmě implementačně je to něco extrémně složitého, protože ten strom se vám strašně rozpadá rychle a větví. Ale zase pro některé věci, když v některých věcech už to máme, že si předspočítáváme ten možný vývoj a jenom podle toho, co se děje, tak si pak jakoby vybíráme tu přibližně nejpravděpodobnější větev a podle toho ten systém něco udělá. Ale tohle je obecně téma, který je strašně složitý vyřešit. Už jenom jak na straně té detekce, tak pak na straně té implementace. Už ty i na garáži. Já bych se vás tady zeptal, jestli tady docela zmínil nějaký současný stav a jaký máte představy, jak byste se chtěli vybírat dál a mě by zajímala historie vašeho působení v tom sporu, jak třeba ten spor
bez tady toho algoritmického prvání je staré a jak dlouho jim se víte vy a jaký byly ty začátky. Tak my jsme začali v roce 2002. Technologicky jsme začali tak, že jsme si vyvinuli ten software, který prováděl ta automatická rozhodnutí a jakoby zadával pokyny na burzu sám. Udělali jsme ho, to bylo v Delfách. Dneska teda jakoby jsme někde jinde, ale ten, už jak to bylo v těch Delfách, tak nejdřív to byla jakoby obyčejná GUI aplikace a pak že jo, se tam začaly nabalovat jako další požadavky, takže postupně se i v těch Delfách začal řešit třeba multithreading a tak dále. Tak jsme řekli, že jako Delphi konec, přejdeme na jinou platformu. To jsme se přeorientovali teda vlastně na .NET, to bylo v 2006. Proč jste si nevybrali něco jiného v tento Jo. A z čeho jste vybírali? Ze C++ a ze C Sharpu. S tím, že, nebo .NET versus C++. Takže Java třeba vůbec tam nebyla ve vašem uvažování? Java tam, možná jsme nějak zmínili, ale jako ani ne vážně, že jo. Ono to taky souviselo s tím, že v tu dobu vlastně jsme narazili na Martina a jeho tým. A prostě jsme si nějak jakoby padli do oka vzájemně a Martin byl ten, kdo měl přijít posílit náš tým. A Martin přišel s tou myšlenkou použít do dne. A my jsme potom dělali takový konzorcium, který rozhodovalo, jestli teda C++ nebo do dne, nebo co. No a nakonec jsme došli k tomu, že prostě ten, a potvrdilo se nám to naštěstí potom, že ta rychlost vývoje v tom dotnetu je úžasná. A že my díky tomu prostě můžeme se posouvat mnohem dál, než když bychom to jakoby implementovali od začátku v C-čku. Dneska nějaké věci implementujeme v C-čku, protože třeba ty, co interagují s hardwarem a tak dále, to jinak nejde. Ale kdybychom to psali od začátku v C-čku, tak bychom se sloupili prostě jako, to bychom se někde zahrabali v pointerech a v exceptionách a tak dále. A nebylo by možné vůbec se dostat tam, kde jsme, takže ta volba si myslím, že byla fakt dobrá. Ta Java samozřejmě je tomu jako příbuzná volba, ale nikdy jsme ji nějak vážně nezvažovali. Musím říct, a to jako samozřejmě je společná zkušenost, že je zajímavý, jak ten .NET, jak to funguje dobře prostě. Jo, už někdy od verze vlastně 2 dál, ono to zdaleka není tak, že to by si člověk představil, že je to interpretovaný jazyk a že to bude hrozně pomalý a tak dále. A vůbec ne, ten prostě Microsoft to má tak optimalizovaný, že ten kód, který se napíše v C-čku versus C Sharpu, tak pokud jde jenom o toho jakoby přeložit a spustit, tak budou, pokud ne stejně rychlý, tak někdy se jakoby může stát, že ten C Sharpý kód je dokonce rychlejší z nějakého důvodu. Protože prostě třeba to ten Microsoft kompilátor nějak víc vyoptimalizoval. Kde je ten kámen úrazu, je ta nedeterminističnost v okamžiku, kdy nastane garbage collection. A s tím se dá ale taky nějak žít a žijeme s tím, že už těch kolik, 7 let. No a jinak co se týče jakoby algo tradingu, jak se vyvíjel vůbec historicky, já nevím, mně přijde, že prostě zhruba my jsme do toho vlaku nastoupili na začátku, že za tu dobu se to posunulo tam, kde jsme dneska, že to bylo jakoby, že jsme kopírovali tu světovou cestu toho algoritmického obchodování, že se postupně ten jeho vliv navyšoval a že dneska teda na akcích amerických generuje se algoritmicky 80% veškerého objemu obchodování například. Jo, takže takhle. Tomu ještě měl možná jen pár poznámek. Můj pocit z toho je, že začít něčím podobným dneska je rádově těžší než v té době, kdy začalo RSA. Je dneska prostě ta konkurence, která vás za jakoukoliv chybu okamžitě sejme, je nesrovnatelně větší než v těch dobách, kdy se s tím začínalo RSA. A ono je jakoby ta realizace toho průběhu geneze RSA od toho bodu 0 tam, kde jsme teď,
je poměrně šťastná. Je to štěstí. Jo, tam bylo několik okamžiků, kdy bylo potřeba obrovský štěstí k tomu, aby ta firma přežila. Jo, prostě byly během té cesty, byla řada tak jakoby výrazných zářezů, kdy se prodělalo prakticky všechno a začínalo se od nuly. Že jakoby nelze spolíhat na to, že vy vymyslíte něco, co na těch trzích bude fungovat a ono to fakt bude fungovat dlouhodobě.